Artura je hra na Amigu z roku 89. Je to na jednu disketu. A netuším, co to je. Ale určitě to bude něco hratelného. Já si zatím nebudu posouvat kameru, protože možná mě jenom šálí tady ta úvodní obrazovka a chci si vypnout tu nesmrtelnost. Takhle, nebo nekonečno životu. Odstartujeme. A hele, bude to něco jako opravdu společného s Arturem. Bojovníkem s mečem. Nebo aspoň něco z té doby, no. Ježíš, to je písmo, že to ani nepřečtu. Temný zrcadlo. Období. No to nepřelouskáme, jenom abych to přečet. To se nedá. To můžu nějak přeskočit rovnou. Asi, no, přeskočím to. Ježíš, to už to přeskočím a nehraju. Zapte. Co je? Aha, tak tady bude problém. Ještě s ovládáním asi. No, protože já tady... Nechte mě všichni bejt. A jedním tlačítkem dělám mlácení i skákání. No, konečně jsem někoho zabil. Tyhle ty ptáci zase. Těch tady bude zřejmě nekonečno, těchto nepřátel. Tak, můžu taky zabít, no jasně. Takže nekonečno nepřátel, takže já radši jdu. Dozapnu to, sekám hezky. Tady můžu do dveří. Zkusím jít sem. No, tak tohle bude pěkný bludiště teda. Bych potřeboval nějaký silnější zbraně. No tam vidím nějaký bodáky napravo, tady. No samozřejmě, že mě to zabíjí. A nepřítel tam klidně jde. Vůbec ho to nezajímá. Ale teď jsou nějaký dveře. Tam je nahoře štít, já ho chci. Že tam v životě nevylezu. No samozřejmě, že ne. No ale počkat, tohle nikam jinam nevede. Jo, vede, tady jsou dveře jako ke mně. Tak. No ale co mám dělat? To mi asi řekli v tom na začátku. Tam je druhý štít, ale to asi bude pozadí, to asi nemůžu sbírat. Ale chci se tam nějak dostat nahoru. Krysa. Co tu je, ježiši? To asi tak nezabiju. A zkusím jí teda úplně doleva. Jo, tady je něco šikmýho, tam bych mohl líst nahoru. Zkusit se dotknout toho. A, lezu. Dotknout se toho štítu, si to chce brát. Nejde, to je tady jenom na okrasu. Krysi, všechno mě tady bije. Tady jsem něco sebral. Nevšiml jsem si co? Asi životnost, protože mám plnou životnost. Plnou životnost. A zkusím takhle zabít úplně trapně, že do sebe nechám střílet. To mě teda moc nebere. Umřel. Takže já jsem někoho sejmul. Co tady ty schůdky, k čemu to tady je? Dva schůdky. Aha, že můžu jít dolů. Sud. To mi něco mohlo být. Tak se do toho podívám. Asi nijak. Ale krysu zabiju. Hezký to sejmulo. Půjdu ještě dolů. Podívej, po těch schodech se chodí docela v pohodě. To je dost ve hrách problém. Ale stačila by jedna rána, ne do nich. Já musím tady střílet tisíckrát. No takže někoho jsem zabil. Nevím vůbec proč a zač. A ani kdo to byl. A nechci chodit dovnitř, asi to tady nejdřív projdu. Navíc nevím, odkud jsem přišel. Takových krys tam je. No, takže tohle radši sejmu. Je zajímavý. Ovládání není úplně blbý.
Je to sice hrozně kostrpatý, ale netrpí takovýma těma neduhama, kterýma spousta her trpí. Je to takový akční. Je nějaký počkat hro. Musí ho vzít, nemůžu. Tam asi někdo byl, teď nic vaří. No, teda zkusím zabít. No, to asi není dobrý nápad tohle. Počkat, co kdybych šel pod něj. A zabil ho střílením nahoru. Asi taky není úplně nejlepší nápad. Ale chcípnu. No, ale nevím k čemu. Já to tady zabijím. A za chvíli chcípnu já, protože jsem se nechal ubrat. Vlezu teda rychle sem. Co to? Pavouk? A když je jich tam nekonečno, tak já nevím, jak se jich mám jako zbavit. Tady něco leží. Plná životnost, hurá. No, krysu takhle jen tak nezabiju, pavouka jsem se jim. Já když sekám nahoru, jo, tady jsou, ne, nejsou skoro. Já když sekám nahoru a pak přestanu dávat nahoru, tak on tam furt seká. To je dobrý vědět, to jsem měl vědět u toho bose. Já jsem do něj furt skákal zbytečně. No dobře, takže zabil jsem dva bose. Co z toho? Já nevím, jestli se mám líst nahoru. Podle mě asi ne. Protože teď to nepřeskáču. Já to dál. Já jsem někde. Zkusím jít nahoru. Kdybych našel nahoru, tak co, tak spadnu sem dolů, taková divná cesta. Musím přeskákat. Ha, krysa to schytala hned do hlavy. Co to mám za skóre, co je to první číslo? To je jednička. Nějaký hl. No to pejři, nový nepřítel, tam dole něco bylo. To je nějaká gilotina nebo co. Nepřátelé to nezajímá samozřejmě, ale mě by to hodně zajímalo určitě. Abych si na to šla. No tohle nikam, jo tady, tady jsou dveře. No, oni si veselé spadnou na budáky, jim to úplně jedno. Tamhle zase ta gilotina, ale ona je tak, proč to hází takhle blbě všichni nahoru? Protože já si to vždycky tak nastavím. Když dám šikmo, tak on sice šikmo skočí, ale začne šikmo házet. Já jsem to sebral. Je tamhle dole. Ne, já jsem tam nechtěl. Ale vlastně chtěl. Tamhle dole mám nějaký okýnka. A tam se mi doplnila ta věc. Čekaj, tam jsou schody dolů. No do mě řeže. Hromada hlav dole, další hromady hlav. Nevím, jak se mi mám vyhnout, protože šikmo dolů, před sebe, před nohu. Jo, můžu házet, hele. Aha, to zkoušel, nějak mi to nešlo. Takže teď to jde. Můžu zametat aspoň ty krysy a podobně. Můžu takhle spadnout doleva? Ne, samo to chodí po schodech. Padni, nebuď ve mně. Tak. Tak můžu zametat krysy. Jsou hromady hlav, lebek. A tyhle ty dveře, to jsou druhý, ve kterých jsou lebka a hlava. Asi nevede nikam na dobrý místo. Můžete ze mě vylíst. Ten další kousek, co mám vybírat. No jo. To mě sice zajímá, ale bohužel, já vůbec nevím, kde jsem. A hlavně mi dojde životnost. Jsem dvakrát náhodou asi sebral plnou životnost někde. To už se nestane. Zametu krysy. Půjdu nahoru.
to vede? Kam to vede? Tamhle. Jsou dveře. Jdu dolů, koukej k sobě. Já jsem tady nahoře. Ne, já jsem si chtěl jenom namířit čikmo na ty brabce. Ale nic jsem. Tady jsem byl nebo nebyl? No, vím prd. Musím jít doleva, uvidíme, jestli to k čemu bude. Tady asi nic nevím, vlezu do dveří. Tady něco je. Sebrat a plnou životnost. Oh, díky. Tady rovnou prozkoumám. Aha, zase to někam vede. Hele, další část. Byly dva v sobě. Ale chodím tady úplně náhodně, ještě raz, dva, tři věci bych řekl, že musím sebrat, minimálně. V životě nenajdu, což je škoda, mě zajímá, co tam bude dál. Krysal, vystrčila čumá, kdy to schytal. Ne, nechoď do ve mě. Tohle jsou jenom sloupy, to je nic, že jo. Si můžu skákat, nebo se skrčit a nic. Takže na druhou stranu se podívám. To je hrozně bludiště, tohleto. Snad ani jednoduše nejde projít. Střílel dopředu, kdyby tam vítla krysa, do prčíc. Nešáhá na mě? Nešáhá. Životnost mi to neubírá. Tak tu jsem přišel a teďka jdu jako doprava. Vlastně krysa mi... No, tady nic není. Že já musím se vrátit. Že tady jsem si nabral jenom plnou životnost. To je sice fajn. To znamená, že zase nevím, kam mám jít. Teďka už zase nevím kde. Myslím, že jsem přišel tady zprava, no. Tak teď už vůbec nevím, kde jsem. Jo, tudy jsem přišel. A jestli jsem zkoušel i ty. Tady doprava to teda nevím, takže ještě jednou to zkusit. Jo, jasně, takže tady musím nahoru asi. Můžu. Což půjdu tudy. Dával předtím pozor, abych viděl, jestli tam byla nějaká cesta někam. Myslím, že ne. Že jsem byl asi zbytečně takovou dálku. Když mě to vede do stejné místnosti. Do stejné místnosti. Ale kdybych to tady poznával, tenhle nárobek už jsem někde viděl. Budu radši horem, to bude bezpečnější. Jsem mohl jít sice do dveří. Ježiš, on to nikam nevede, aha. Si nějak nevšim. Takže tady do toho jděte pryč. Mě ve mně stojí. Jsem přišel předtím, si myslím. A tohle je na život, jo, když tam na začátku byla nesmrtelnost, nekonečnou životu není nesmrtelnost, ale jsem se tam mohl navolit. A teď žádný životy nevidím teda, že bych nějak to měl někde. Možná tím mysleli nesmrtelnost, no, taky možný. Což si asi nastavím, protože jak tak na to koukám, tak není šance, abych to tady prošel nějak normálně. I když žiju docela dlouho. No tamhle jsem byl, ne? Tam byly ty lebky zavřený. To
do toho sem vlez, já se tam teda ještě podívám. Ještě asi jednou. No, teď jsem byl určitě. Takže jsem, ale možná to tam ještě někam dál vedlo. Kdo ví, sakra, tohle nebylo dobrý, takže teďka, no, chtěl jsem dolů, jo. No, tohle bude ta dlouhá chodba, kterou budu. Bude prostě nějaká chodba. Tady nemůžu rozeznat nikdy. Choď ve mně. Au. Ptal se ze mě pták. Můžu se podepsat. Jo, a to hned hraju znova. Zajímavý. Takže tohle jsme viděli, ale já se chci dostat do dalšího levelu, nebo chci aspoň sebrat všechny ty věci. Tě otázka, jestli se mám dát nekonečnou životu. Nebo jestli to mám ještě zkoušet, protože když to budu zkoušet, to asi nedám. Jsou na mě naváděcí dokonce ty lidi. Protože to bych bloudil hrozně dlouho, když já půjdu sem. Tam jsem někam mohl jít, sem někam můžu jít. Sem můžu jít. Tady je zeď, ale nahoru to můžu přeskočit. Je hrozně míst, kam já můžu jít. Když tam takhle vyskáču, podívám se tam ještě. Protože tady jsem určitě nebyl, ale nevím, jestli se to dá přeskočit. Když tady spadnu, tak se to nedá, to jo. A to asi nepřeskočím. Si myslím, že ne. O, já to přeskočil. A hele, a zrovna tady byla část, kterou sbírám. No dobře, pěkně blbě. Aha, no tak to je pěkný, teda odsaď se nedá dostat. To je pěkná past. No tak to, kdybych pozbíral všechno a pak našel tohle na konci a tady zapad. To by mě nepotěšilo. A když budu mít nesmrtelnost, tak tady zapadnu a můžu tu hru spustit znova. Protože mě nic nezabije, já se tam teď nedostanu. Takže podle mě bych tam měl jít nejdřív. To bylo takhle blízko. Přeskočím. Ježmarja, můžete přestat chodit se mnou. No a jak tady, tady mám vyskákat? Takhle. A, je na to už to naleze. Ten první schod to nenaleze a na ten druhý už jo. No, takže tady mám tuhle tu část. První. A proto tam byla ta lepka, nebo kostra. Tam někdo taky spadnul přede mnou a zůstal tam. Jo, tady je ten průchod, tady jsem byl. Ale já jsem byl i tady, v těch dveřích. To v těch teda nevím. Tady jsem nebyl. To si teda nepamatuju. Ale ptáci tady. Ty si pamatuju. Tady jsem nebyl. Počkat. To je strašně... Aha. Tak tady byly ty poslední dva, jo. Ježišmarja, co je? Takových koster, to není dobrý. Teď jsem si nevšiml, co se stalo. Protože jsem přemýšlel, jestli náhodou ty kousky, co sbírám. Aha, tak to je další past, kde tady umřu na věky. Teď už se taky nedostanu. Jestli já nemám sebrat, protože ono vypadá, že ty kousky do sebe pasujou. Že ne, že mám sebrat jenom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ale každý bude ze 3 určitě. Takže 21 jich mám sebrat a ne 7. Určitě. A pak bude možná úplný konec hry. No ale jestli tam padám do slepých dělek uliček. Tak máš konecky.
To úplně zabije. Kam jsem se to dostal? Moment, já jsem šel. Tady jsem se propadl v prostředku. Jo, to vypadalo, že je to tam označený těma květináčima, ale to musím vědět. Mhm. No tak jestli mám sebrat 21 věcí, tak to je úplně nereálně. Asi zkusím dát tu nesmrtelnost, uvidíme, co to udělá, ale podle mě to bude stejně smrtelnost, že jo? Když spadnu někam do slepý. Tady vím, že jsou dvě slepý díry. Ale když spadnu někde jinde dál, tak můžu zase jet od začátku. Tak jo, takže teďka mě nezabíjej. No, ale přesně ono. Já můžu jít teda sem. Tady já se podívám ještě na druhou stranu. Oni jsou stejně ty nepřátelé hrozně otravní a nedá se jich pořádně zbavit, takže podle mě to bude o tom, že se to musím naučit, vědět, kde jsou ty životnosti, rozvrhnout si to tak. Ale tady jsem normálně chodil, to nechci. To vede do té samé místnosti jako tady, když jdu. Tady jsou ty dveře spojený zkrátka. Tak to musím přeskočit. Minule jsem to přeskočil, když jsem šel doleva, jenom když jsem šel doprava, tak jsem to nepřeskočil. Jsem si tady asi jen tak skákal ze srandy. Díky tomu mi to náhodou vyšlo. Že tudy můžu jít sem, ale nemusel jsem. Mohl jsem jít i tudy. Tudy. A tudy vlezu do té samé místnosti. Jasný. Že tohle mám zmapované. Tady potřebuji to horem. Tam na začátku jsou ještě jedny dveře, kterýma teda můžu jít někam jinam, nebo tady budou ještě další. Tady jsou ještě další. Takže to uvidíme. No to máme, on tam spát, tupec. Myslím, že se seberu. Teďka teda už hraju mimo normální hru. Sem když vlezu, tak budu jinde, že jo? Jsem jinde. Jo, tady je jenom průchod někam. Dobře, takže jsem se když tak podíval. Ale ještě mě zajímají ty dveře na, úplně na začátku. Tyhle dveře vím, kam vedou, do té zahrady se stromama. Tyhle dveře kam vedou. Tyhle. Aha, ty vedou úplně někam jinam a ještě někam dál to vede. Ježíš, tady jsou další dveře. A další. A tady je kousek. Ale divný je, že já sbírám ty kousky a vždycky se objeví někde jinde, že se nekombinují do sebe. Nikdy neseberu, který patří do stejného kousku. To je nějaký podezřelý. A teďka nevím, jestli tohle to mám takhle procházet sem tam. Ještě se podívám teda na pravou úplně. No to nejdřív zkusím projít tady venku, tady je to hezčí. Asi protože je tady tma, že je to přehlednější. No, takže tady úplně na konci jsou dveře, takže já jdu do dveří. Ježišmarja. Tohle je zajímavé, proč to tady je. To, abych si kreslil mapu, to se nedá, tohle to přece. Že tudy jsem přilez, takže já vlezu hned do těch dalších dveří. Tady je část. Hele, už se to skládá. No, to v životě nesložím ani s tou nesmrtelností, ani když tady nebudou díry. Ani nikdy. Jsou dveře zpátky, ty vedou do stejného místa. Jo, tak to máme vyřešený, dvoje dveře najednou. Možná tam vedou i tyhle, takže to bychom měli vyřešený všechny, jo. To máme vyřešený všechny dveře, tady to dál nevede teda. A tamhle nahoře to vypadá, že doleva by to šlo. A tohle, když dostají zpátky. Jsem někde. Jsou dva sloupy okolo. To asi taky vede do stejné věci.
tím, jako když tady půjdu zpátky a teďka půjdu sem, tak tady budou ty dva sloupy. Jo, dobře, aspoň tohle. No a teďka teda jsem tady na začátku a teďka vůbec nevím, kde jsem. Takže když půjdu tady k sobě, tak jsem tady úplně na začátku, v první místnosti, dobře. Tady jsou dveře jenom tam, tam jsem to už všechno prošel. Tady jsou dveře taky tam, to vlezu do stejné ulice. Tady. Nevím, jestli jsem taky ve stejné ulici. Sem. Takže ty tři dveře vedou do stejné ulice. To by tam mohli dát klidně jenom jedny, aby to nebylo tak komplikované. Sice bych to musel víc obcházet, je pravda. Tak tady u náhrobku jdu dovnitř. U náhrobku. Tady je životnost, dobře. Si vemu. Aby bylo vidět, že jsem tady byl. A tady můžu ještě zalíst dál. A teď už mi to připadá, že jsem zase někde na začátku, kde jsem byl. Jo, kde bych mohl být normální, když tam vlezu. Silnou část. Hele, zkompletoval jsem jednu. Kosoštorec jsem zkompletoval. To tady ještě prolezu. Teď jsem vylez tím vrškem, že jo? Tam, kam jsem chtěl, že jsem říkal, že to vede dál. Určitě jo? No tak tady už nic nebude, ale podívám se tam teda, no. No, tady bych mohl spadnout. A tady už to zase vypadá nějak jinak, tady jsem asi nebyl. Můžu spadnout tam nějaký hrm? Jo, nemůžu spadnout, aha, tam je zeď. Tak to jo, když je tam zeď, tak to je ono. No, teď ta muzika mě začíná otravovat trošku, mírně. Nejde třeba vypnout, když máš mumr. Ne. Nebo F. Jako FX. Mám docela nahlas. No, takže já jdu... Počkej, já tady můžu spadnout, to bude rychlejší. Tak, teďka vlezu zpátky. Tady bylo to žrádlo. Takže tady se můžu vrátit a tím pádem je to tady všechno prozkoumané, že jo. Ještě se jednou podívám sem dozadu, jestli tam nejsou další dveře. Nic tady není, takže jo. Takže tady tím směrem, to je všechno, směrem ven je všechno prozkoumané. Počkat. Kudy jsem sem ale přišel? Tady musí být někde dveře. Tady. Jo. Takže tady to bych si mohl škrtnout, potřeboval bych to přemalovat, že tam ne. Teďka nevím, jestli jsem tam šel hned od začátku a vybral tady to u té mrtvoly, já myslím, že jo. Ale radši se tam ještě podívám, počkat. Tady když půjdu jako k sobě tady těma dveřma, tak to je samý jako když půjdu těma dveřma. A těma taky. Myslím, že jo. Tam je teda průchod. Tady. Jdu do dveří. Tady budou ty dveře, co jsou tamhle taky. Jasně. A tady bylo... Tady jsem teďka nebyl, že ne? Byl? Aha. Dobře. A jsem se až potom rozhodl, že tam budu. Tak to bych měl vědět teda. Potřebuji tady vylíst nahoru. Ne, nepotřebuji. Tam jsem taky byl. Takže ne, zpátky tak. Takže jediná cesta je tudy. Sem. Tady tím průchodem. A teď jsem tam, kde jsem nebyl. Teď. Takže já půjdu třeba... Jak musím si zapamatovat tady to místo. Že tady ta šikmý lešení. A dvě cedule. A sloup. To bude určitě ještě někde jinde. Takže tímhle jsem přišel. Jakmile tohle tady objevím, šikmý lešení a dvě cedule a sloup, tak vím, že tímhle jsem přišel a tam nemám chodit.
Já tam můžu určitě přijít ještě... Ne, nemůžu jinýma dveřma. To jsou jediný dveře, které sem vedou. Tak. A nevím, jestli si to mám prohlídnout. Asi to asi nejdřív prohlídnout. Že jedny dveře... Jo, tady je boss. A tam můžu jít dolů. Takže bosse tady nechám, toho nepřehlídnu. Takže nejdřív si to prohlídnu tady. Komplikovaný. Dobrý, tady to nikam nevede. Teď si sežeru prase, prasečí hlavu, můžu jít zpátky a zapomenout tady na tu sudovou cestu. Tak, tamhle je boss a tady nalevo jsem se ještě nedíval. Tak, tohle je ta úvodní cesta, kterou jsem přišel. Jsem měl jít asi horem, no, nevím, jestli se dá ze zhora propadnout plošinkou, ale když je tam díra, tak jo, no, nahoře jsou dveře samozřejmě. Ale tady je cesta taky nahoru, ale já stejně se teda už podívám dolem. Zase dveře. A zase dveře a zase dveře a nový nepřátelé, zajímavý. Tak já to vemu od kraje asi. Čili můžu tě nějak sejmout. Vlastně sejmout můžu, ale... No, z koster na těle. A je docela nějaký měkčí, bych řekl, než tam ty... No, dvě rány. Já jsem se dostal dál a jsou tady lehčí nepřátelé. Ježišmarja, protože je tady blížiště jako blázen. Takže to, podle mě, když půjdu tady horem, tak dojdu do stejné místnosti, že jo? No, jasně. No tak tohle je pěkný zmatek. To nevím teda. Teda nevím, takže tímhle zmatkem. Počkat. Já jdu dopředu, jdu do monitoru. Takže potřebuji jít dál do monitoru. A tady je kuře. Aha, ono to nikam nevede, ani kdybych šel spodem. Tak tam by nebylo ani to kuře. Dobře, takže jsem šel dobře. Takže... Tady tu motanici mám za sebou, těma druhýma dveřma už tam nemusím. Ani jsem mohl jít zase spodem, abych to bral takhle postupně, že jo. Potřebuji tady dolů. Počkat, můžu nějak? Nemůžu proskočit dolů, musím takhle šikmo. Já vás zabiju. Se tak hezky rozpadáte, tak. Se rozpadne na kostru, ještě vybouchne. Tak a teď já jsem, tady pod ty trojštíty. Zase dveře. No a teď já jsem ale někde, kde se mi to vůbec nelíbí, že je to větší. To je zase ta krysa nějaká. Z koulí na vocase. Tak to, že jsem tady. To je někdo jiný, ne? Krysa z koulí na vocase. Vidíme, ona ho teda zabiju. Nevím teda proč, jestli mi něco dá. Uvidíme. Mám 155 skóre. 205 skóre, jo, ona mi dá ten kousek. Dobře. Že to není žádný boss, který dělá něco extra, ale dává mi tady ten kousek, co sbírám, takže já jdu zpátky. Můžu jít dál. Tady musím nahoru, protože tady je druhý boss. Nevím, ta muzika, teda jestli nemám stáhnout. Se jí bojím. Tudy teda ještě nepůjdu, ať to mám tady vyřešený, protože to může někam víc, to asi někam povede. Protože tady, myslím, už nic nebylo. Tady byl jenom boss. Povede. Ne, tohle je začátek. Ještě jsem si to tak dobře popsal. No tady to všechno je kam vede, sakra. No, tak to jsem si myslel moc. No tohle teda zabiju. To je taky krysa s koulí na vocase. Úplně to samý.
Ten mi dá taky ten kousek, jo, já se beru hlavou. Ne, ten mi nedá nic. Jo, ale pak můžu jít tamhle dolů, jasně. Takže tady prozkoumám všechny ty dveře a pak půjdu dolů. Tak tady je začátek. Za začátkem půjdu spodem. Tak si můžu jít možná taky dolem, jo, ale já to vem postupně, tam jsou ty dveře. Odleva to vemu. A pak když půjdu dolů, a sýkal jsem odleva. Já nevím, kde to levo začíná. Prčic. Trojštíty, tady jsem byl. Aspoň doufám teda. No, prčica. Já vím, že jsem tady zmiňoval ty trojštíty, ale nevím, jestli jsem je zmiňoval, že tam tudy jdu, anebo že jsem tam tudy vylez. Sakra. Tam nakouknu. Jo, tak tady jsem byl. Jo, tady něco bylo. To je začátek. No to nemůže být začátek. Co to sakra je? Jo, tady byl ten boss. Jasně. U trojštítů jsem byl. Proč bych to taky jinak... No, zmiňoval bych to, že jsem tam... Nevím, proč bych to jinak zmiňoval, že jo. Takže, teďka nahoře budou... dveře, kde jsem ještě nebyl. Tady jsem nebyl. Dvojštíty. Tak, dvojštíty. Spadl jsem ze vzduchu, takže nevím, jak se vrátím. To je dobrý. Podívám se nejdřív doprava. Dveře. Podívám se doleva. Dveře. Ale úplně doleva. Nic. A tamhle může být díra. Počkat, není to to samý. Jak jsem tady byl. To je určitě ono. Jako já, že já jsem vypadl tamhle ze zhora. Já se musím jenom vrátit podle mě nějak. Kudy jsem se vracel? Tudy. Nevím. Tady mám občí hlí. Tady je tohleto zelený, tam nechci. A pod těma dveřma teda. Vlastně. Ne. Já nevím, kde jsem, kudy mám jít a kam. Tady to je zase stejná chodba, tyhle dveře. Tak ještě jedny tam budou někde vzadu. Doufám. Když to zpomaluje úplně. Ježišmarja, tady si musím přeskakovat. Tam bude ten boss, ne? Tam já vůbec nechci asi. Ale já vím, že ta cesta vedla. Tudy ne. Vedla přes ten venek někudy. Čím budu tudy? Tudy nepůjdu. Tam vůbec nechci. Já musím do monitoru. Tak. No, ale když půjdu tady do monitoru. Tudy vylezu z monitoru. Tudy. Tak jsem tady nemusel. Já jsem se ztratil. Aha, kdyby do těch choreb vedla aspoň jenom jedna cesta. A to bylo někde na začátku. Tady když půjdu dál, tak to už tam půjdu někam do háje. Ještě tohle by to mohlo být s těma dvěma sloupama. No to je blbost. Tady jdu furt dál. No to jsem v háji, tam nechci. Když půjdu sem, vedou ty samý. Tam, tak jsem zase tam. Když půjdu sem, tak jsem zase tam. Já se fakt pletu s těma nepřátelema. Já jsem tady. Tak tady musí být někde cesta prostě. Kudy ne. Kudy jsem sem přišel, no dobře. Počkat, tohle je úplný začátek, že jo? Tohle je úplný začátek. Aha, jsem spadl úplně na začátek. Ten začátek moc nepoznám. No a kudy já jsem tam odešel teda? Kudy? To je ten průlez. Tady jsem přišel a tam už zpátky nemám, dobře. Kam jsem šel odsaď teďka? Druhá otázka.
Druhá otázka. To je otázka, sakra. Už jsem myslel, že to mám vyřešený, ne, že se tam budu vracet, tak jsem to vymazal z paměti. Sakra. Je problém tohleto. Když půjdu doprava, tak tam byl ten boss, kudy se šlo dolů. Jo, takže tam jsem ještě nešel. Já jsem šel někam. Jsem šel do žlutýho štítu. Tady je sudárna. Tady byla věc. Ze sudárny jsem vylejzal a nic tam nebylo. Už. Jasně, tady bylo ta prasečí hlava nebo co. Ze sudárny jsem vylez. A chtěl jsem ještě něco prozkoumat. Než půjdu dolů. Tímhle jsem přišel. Takže jsem musel jít jedině sem. Dvojštík. Trojštík. Tady je ten průchod. Já jsem se ztratil do prčic. Já bych mohl jít tam dál, ale já to nechci. Tady byl boss. Bose jsem zabil. Takže jsem šel sem zpátky. Byl jsem u trojštítu. Šel jsem doprava. Protože jsem šel zleva, že jo. Doufám. Tak, tady jsem musel jít teda nahoru. A vlez jsem sem. Do dvojštítu. A vypadl jsem na začátku. Ano. Teď jsem na začátku. No, ze začátku jsem se dostal. Tady je průles. Proč tu zase ne... Ze začátku. Kudy se dostanu ze začátku? Sem nechci. Tím průlezem. To prostě. Já nevím. Ale když takhle to projdu stokrát, tak už si to zapamatuju a prosvištím to raz dva. Tady hlavníma dveřma, jo. Jsem na začátku, takže hlavníma dveřma. Jdu ven, tam nechci. Takže jdu sem, pod štítem ke mně. Tam taky nechci. Takže jsem musel jít dál. Tudy nechci. Tady musím nahoru. Ne, tady se ještě můžu dolů. Takže jsem musel jedině tudy. A prolíst to trojštítama. Jsem tady. Ano. Takže jsem musel doprava a sem. Tady. Jsem šel doleva nahoru do těch dveří. A to mě hodí na začátek. Když půjdu ještě, tak tam budou ty dveře. A ty mě hodí na ten začátek, ze kterého už teď vím, tady ty, jak se tam dostat. Takže si to projdu ještě jednou, abych dokázal světu, že už vím kudy. Takže do dvojštítů, to mě hodí na začátek. Takže sem potom já nepolezu, nebo tam nemám lidi, tak já tam nelezu. A už to stejně vím, jo, nemusím si to dokazovat, takže sem nejdu. Tady jsem skončil s tím průzkumem, takže teďka jdu doprava. Tady je začátek, který jsem přišel, tam už nepotřebuji se vracet. Počkat, tam byly ale ty schody dolů přece na tom začátku. Nebo nebyly? Oni tam možná nebyli, oni byli až tady, že? Tady jsou nějaký dveře do těch chci, takže musím zase dolů. Tady jsem přišel. Tady jsem nebyl. Sem vlezu. Sudárna další. Ne, to není další, to je ta sama. To je ta samá sudárna. Takže tady ne. U žlutýho štítu ne. Tady jsou schody dolů. Mám pocit, že byly i tam. Ne. Takže jdu sem, to je jediná cesta.
to máme mapovaný trošku. Díváme se, co je tady. Tady jsou dveře. Nic. Dveře. Ty povedou určitě do stejného chodby. Nic. Schodiště dolů. Dveře s náhrobkem. A tady nějaký kouzelník, který ho teďka sejmu. To jsem sejmul i předtím, takže to je v pohodě. Zaberu si tady nějaký další kousek, a který jsem zkompletoval. Vypadá, že byl jenom ze dvou kousků tentokrát. Tak a teďka jdu tady do těch náhrobních dveří. Musím pro tentokrát horem. Doufám, že tohle není cesta dál, že je to jenom... ...kam vede. Tamhle dole je něco k jídlu, to bych měl sebrat, abych pak si nemyslel, že jsem tady ještě nebyl. A nejdřív to tady prozkoumám, pak se ještě vrátím. Asi se vrátím hned. Takže tady je díra, jo. Tady jak je ten... ...přerušený schody, tak tam je díra. Tohle ale nejsou dveře, že jo, tohle to nejsou dveře, to jsou jenom sloupy. Samozřejmě. Když jsem se někam propadl, už se nevrátím, dobrý. Tady jsou urvaný dřeva, spadlý ze zhora. Tady je nic. Ty dlouhý nici jsou zajímavý teda. Tady nějaký nález. Nějaký runy dávám dohromady. Tady jsou dveře. A tady. Nejsou dveře. Ale na konci jsou nahoře dveře. Jo. Takže já můžu jít jedině sem. To je asi udělaný tak, že když půjdu horem a budu padat těma dírama, abych tudy musel vylézt. Takže tudy vylezu. A jsem v nějaký další sudárně. A tady můžu vylézt. Tady si ale s ním tohleto. Zase, kdybych tam skočil za to, tak už z toho nevylezu, jak to tak vypadá. Tak, a teď jsem asi v té hlavní chodbě zase. Zkusím jít doleva. Tady je nic. Tady je lešení dolů. Tady je náhrobek, takže já tam jdu. Znova, a tentokrát horem. Tudy asi ne, že? Jo, tudy jo. Ale já to tady zežeru radši. Když bych nemusel. Aby mě to nelákalo, abych si za půl hodiny nemyslel, že tady jsem ještě nebyl. Všechno, co vidím, musím sežrat. Tak teď to přeskáču a půjdu horem, opatrně, do těch dveří. Jdu, tady skočím, doufám, že skočím i do dalšího obrazu. Asi dobrý, radši budu skákat, kdyby tady náhodou bylo nějaký propadlo. Tak tady jsou normální díry, kdyby neměly být problém. Radši proskáču. Tady to začne asi. Ne, to ještě nezačne. Tady jsou dveře. Tak. A k ním bylo těžké se dostat, takže tady bude něco speciálního. Jsem nahoře, takže zůstanu nahoře a budu pokračovat hore. Jo, tady jsem ale normálně předtím byl. Asi vemu. Lezu tam. A podívám se, co je tady. Já už se sakra asi nevrátím. Tam se měl jít asi naposled. No tak zatím projdu tady a mezi tím zapomenu, kde jsem předtím byl. Podívám se dolů. Tamhle jsou dveře. Tak
takových lebek a všeho a jediný, co tady je, jsou jedny dveře. To jsou ty krvavý dveře, začínají tady, takže já tam jdu. Co teď? Tady máme kousek, sebereme. Ale tamhle nahoře jsou dveře. A jak já se tam dostanu? Tam tudy asi přijdu někudy. A nevím, co bych tam dělal, protože to nikam nevede. Takže to zatím nemusím řešit. Takže tohle je vlastně slepý. Takže já se můžu vrátit. Našel jsem tady ten kousek té runy. Ještě se sem podívám. No, tady je Prdlajs, takže já jdu. Tady se můžu vrátit a tím pádem tohle to mám taky vyřešeno. Ježiš, těch tady je, z toho zpomalu, jo. Tak, tady se můžu proskákat zpátky, když já se mohl spadnout, protože já chci dolů, že jo. Chci dolů. Tak, a to je, tudy jsem tam vles, když jsem šel zleva, takže já jdu sem. A tady je sudárna. Počkat, já jsem asi někde jinde, než si myslím. Tady jde jít nahoru. Kde to zase sem? Já ještě nejsem v té hlavní chodbě, kde byly ty propadla. Asi nejsem. Tady když se podívám. Tady jsem říkal, že tam bych mohl zapadnout a zůstat tam být zakleslý. Když se podívám sám. To je sudárna. Tam jsou sice dveře, ale tam jsem všude byl. Když se podívám ještě sem. Tak to je ta dlouhá chodba. A v tom případě teda nevím, kam dál. Tudy jsem se vrátil. A tudy jsem tam les. A pak se mohl dojít akorát sem, takže já musím nahoru. Musím nějak nezdá. Musel jsem, jo. Tudy jsem přišel, taky ne. No, tudy jsem přišel. Jsem to prozkoumával. Takže jsem se zase ztratil. Ještě si tady teda projdu jednou. Abych viděl. Přestávají mi docházet věci, kam můžu jít. Přestávají, začínají mi docházet. Tady je další má plocha, tady je to s tím náhrobkem. No, takže já jsem skončil, já nevím kam jít. Hledám na začátku toho bose, jestli tam nebyla ta šikmá cesta, což podle mě nebyla. Určitě ne. Takže já jsem skončil. To jsem myslel, že se dostanu dál teda. Jak je tohle to možný? Jsem prošel snad všechno. Musím teda vylíst nahoru. Na začátek úplně doprava, tam nic není, tam ani nemusím chodit, to vím, ne, tuhle tu hru znám jako svý boty. Tak když vylezu nahoru. Tak je to o ničem, tady to tam nemám chodit, jo, tohle žlutej, tam už ne, to jsem si říkal. Tady je začátek, kudy jsem přišel. Počkat. Tady jsem sice přišel, ale... Kde byl sakra ten boss? To je strašný.
Tady byl, no to byl ten druhý, ale... No ten první tam neměl schody, teď to vím, no. Tak já nevím, kam mám jít. Teď teda opravdu nevím, tady jsem myslel, že mám všechno prolezlý. Takže půjdu sem dolů a tady něco udělám. Ale to mě jaksi nevyšlo. Tak sice půjdu sem dolů. Tady jsem byl nahoře, tam to nešlo. Zkusím ještě jednou projít. Počkat, tam jsem... Jo, tam jsem, tudy jsem vylez. Šel jsem tamhle do těch dveří. Tam jsem to prolez, jasný. To je škoda, já jsem myslel, že se dostanu nakonec, sakra. Jsem tady špatně odbočil nebo něco. Tady jsem o tom mluvil už milionkrát, že tam bych se mohl zaklesnout. Jsem vylez někde, kde to vypadá podobně. Možná si pletu dvě tyhle ty chodby. Tadle je s dírama. Tohle je chodba s dírama. Já jsem šel horem. Jsem šel horem a tamhle jsem vlez. A tam byla ta část. A nic jiného tady nebylo. Všechno jsem přeskákal, v pohodě, vlez jsem tam, sebral jsem ten kousek. No to si nevyřeším teda. Tady nic není. Takže tady ty dveře jsou jenom kvůli tomu, že když spadnu dolů, abych odešel. To jsem taky říkal. Proč je tam taková složitá, nebo ona není složitá se stále, proč jsou tam takový nástrahy? Když to potom dál stejně nevede. Jenom kvůli té růně, že tam se beru. Ostatní byly tak jako normální a tady jsou všechny díry a kdo ví co. Tak, když se dostal sem. Není tam třeba nějaký vchod dolů? Si to tady takhle projdu. No, tady mám tu šikmost. Tady jsem byl, tam jsem to prolez, takže tady to řešit nemusím. Tady se můžu ještě proběhnout veselé. Tady asi jim tak nic objevného nebude teda. Tudy jsem přišel, nebo tudy se vracím. Tady jsou schody, kterýma jsem taky přišel. To je konečná. Poslední věc, kterou můžu udělat, je ještě jednou to tam přeskákat. To je mě ale nesmysl. No někde jsem musel něco vynechat, no někam jsem nešel, nebo tak něco. Takže nevím. No tak to bylo všechno, to je škoda. Že bych to ještě zkusil. Když už jsem to hrál takovou dobu. Se chtěl dostat dál ještě. Když tady mám zafixováno, že tady jsem to všechno prochodil. Co když to není pravda? Já si myslím, že to je pravda. Tudy jsem přišel sem. Tady je začátek. To je začátečnická chodba. Že tady můžu zkusit ještě skočit tamhle nahoru, podívat se, že tam opravdu ty schody nejsou.
přeskočím. Tady byl boss. Nebo tady ani nebyl možná ten boss. Byl? A nebo tam byla jenom ta věc. A žádný schody tady nejsou dolů. Takže můžu jít zpátky. Že já budu předpokládat, že tudy cesta nevede. Opravdu, že jsem přišel sem. A tady mám řešit. Do žlutýho ne. Tady jdu. Dobře. Takže já jsem teďka tady. Nechodím dolů. Tak já to ještě jednou vemu tady těma dveřma, kterýma vím, že už nemám chodit. Třeba jsem tady někde přehlídl nějaký vstup dolů. Nevidím tady nic takového. Do žlutýho nevede nikam. To vedlo k jídlu. Takže do žlutýho opravdu ne. Už si to nemusím ověřovat. Takže se podívám teda tam dál, kde už jsem taky byl. Tudy jsem přišel. Tady nic nebude, pak zjistím, že musím jít horem, to už taky všechno známe. Tak, dvojštíty. Nevím, jestli budou schody nahoru, budou, takže já to vemu do dvojštítu. Než. To mě hodí úplně na začátek. Dvojštít taky ne. Takže jsem na začátku, odsaď, ale už cestu znám. Úplný začátek, to bude, myslím, že jsem. Ne, ještě dál. Jsem. Prolezu trojštítem a jsem tady. Tak. Jdu. Tady je dvojštít, tam ne, to mě portne na začátek. Otázka je, jestli to portování na začátek je tam jako naschvál, anebo jako, že mi to má usnadnit cestu. Že se tam chci vrátit. Tak, tady máme trojštít. Do trojštítu prolezu. Jsem někde. Tady byl boss, takže trojštít a cesta dolů tam taky není. Takže do trojštítu taky ne. Dvoj ani trojštít ne, ani ten žlutej. Tady jsou dvoje dveře. To jsou ty křížové, takže já půjdu spodem, kde jsem předtím nešel. Vede to do stejné chodby, akorát tady nic nebylo. Ani cesta dolů. Takže můžu jít zpátky a tady opravdu nic není. Tak, trojštípne. Dvojštípne. Ještě bych tam proskoumat tam venku. Tady napravo, tudy jsem přišel. Žlutej štít ne. A tady jsou schody dolů. Takže buď se musí něco dělat tam na začátku venku, nebo tady schodama dolů. Jdu ještě jednou do těch schodů dolů. Tak, tady žádný schody dál dolů, jako úplně do dalšího patra nejsou. Tak. Tady je tenhle ten vchod, kterým jdu do těch propadel, že jo. Tam musím potom jít. Tam vede asi i tohle, to vede do stejné chodby podle mě. Ale uvidíme. Tady můžu jít šikmo dolů. Tady jsem byl. Už nevím, co tam bylo, ale vím, že u tohle náhrobku jsem byl. Tady nic není. Takže jdu ještě jednou k náhrobku.
tady jsem sežral tu věc, abych si nemyslel, že jsem tady nebyl. Šel jsem sem. No a teďka jsem tady, kde se to propadá. Teď jsem v té samé dlouhé chodbě, nejsem v té samé dlouhé chodbě. Mám tady prostě jiné chodby. Jsou dvě dlouhé chodby, každá úplně jinde asi, nebo já nevím. Protože jinak by to týhle museli vést dvoje dveře. Ty vedou jinam, ty dvoje dveře. Prozkoumám potom. Když už jsem tady, tak ještě si projdu tady tomu mosovi. Tady dole jsou dveře. Ty jsou tam jenom proto, abych s nima mohl odejít. Když spadnu dolů, to vím. Tohle vedlo k tomu. Tak si přeskočím. Vede to sem. Tam dole. Počkej, tam dole se ještě podívám. Tady vedou schody dolů. Já se stejně odsaď musím vrátit, tohle nikam nevede. Tak. Tady jsou dveře. Ty nikam nevedou. Tudy se stejně budu vracet. Je to teda dlouhá cesta docela. Musím se nahoru. No počkat. Co to znamená? Já musím nahoru, já se tam nedostanu. Aha. Co to je? Divný. Tak prostě nějakou špatnou cestou. Nebo se tam dostanu jinudy. Tam tudy přijdu. Takže aspoň... Tam tudy určitě já někudy se dostanu. Já jsem šel asi v obráceně. Přijde. A nevím. No, každopádně tohle je divný, takže tudy, tam těma dveřma bych měl asi přijít. A dostat se sem, abych odsaď mohl jít. Já jdu asi v obrácení. Nevadí. Takže, to bych tudy takhle přišel. Šel bych sem. Tady bych mohl jíst. Teď jsem tady na začátku, tady už to znám. Tady spadnu, tak musím jít tudy. Dobře. A když půjdu znovu, budu teda tím spodkem, kudy se jít nemá. Vrátím kam. Tady jsou dveře, když tam vlezu, to jsou oni. Ne, to je tohleto furt dokola. Tady s tou slepou chodbou. Dobře, projdu si slepou chodbu. Teď jsem tady u těch propadel. No jasně. Tady jsou propadla. Dobře, to je jedna chodba, ale tady byla ještě druhá někde. Buď na levo nebo napravo. Určitě. Tak to bude určitě napravo. Abych mohl chodit celou cestu zase zpátky, to je mi prosto jasný. No, jestli tam vůbec byla teda. Tamhle nahoře jsem šel, tam byl ten přeskok, tady je to propadlo, jo. Takže takhle jsem šel, nahoře tamhle jsem to přeskákal, došel jsem tam k těm dveřím, ke kterým se nedá dostat, takže podle mě se z nich má vylíst. Ale kdybych tady spadl někde, tak bych tudy se vrátil. Ale já jsem tudy, teďka jsem vlez. Se ještě podívám se na konec.
tady nic. Dobře. Tak. Tady. Teď jsem u tý, v té chodbě, kde nejsou propadla. Takže zase si to projdu semhle. Doleva. Tady je tenhle ten náhrobek. Nebyla tady ještě nějaká cesta, protože já už jsem se nevrátil. No tím se dostanu akorát tam na to samý, že jo? K těm propadlům. Musím si to ještě projít. Když jsem vlezl, tak jsem u těch propadel. Tím se tam vrátím. Dobře. Jsem tady. Jsem u propadel. Tímhle se vrátím. Já myslím, že ty dveře byly dole, takže lezu zbytečně nahoru. Takže když tam budou ty druhé dveře, tak to bude napad. Takže tady budou dveře. Tímhle bych se vrátil. Když propadnu. A pak tady byly dole ještě jedny, myslím. Tady. A těmahle jsem přišel asi. Ne, těmahle jsem... Těmahle se taky vrátím, když tady spadnu. Takže to jsou všechno vracecí dveře. Ale tam ty jedny dveře, ke kterým se nedá dostat, ty nevím teda. Jsou dvoje vracecí dveře. Ještě si jednou se do nich podívám. Tak nahoře vylezu. To když jdu přes ten náhrobek, nebo kudy. Tady to přeskáču. A když spadnu, tak se těma dveřma vrátím. Ale když do nich vlezu, tak se dostanu někam. Kde potom jsou ty jedny dveře, do kterých se nedá jít. A tam jdu ještě jednou. Ještě jednou naposled tady v tom podzemí. I když naposled asi ne, protože tam ty dveře prostě jsou a já jsem v nich prostě nebyl. Tohle jsou taky vracecí dveře, to už víme. Takže tam vlezu. Přeskáču to všechno. Zdlouhavě strašně. Musím tím náhrobkem. Co jak já úplně nezdám. Takhle. Tady to musím přeskočit. Uf. Ježiš, asi tady skáču jen tak veselé. Mám ho skočil do díry. Tak. Tady bude ještě další. Na ty dolní dveře jsou jenom proto, abych se jima vracel. Tady bych mohl spadnout a jít do těch dveří. Což už jsem udělal, myslím, před chvílí. Si to myslím. Ale co když si to myslím blbě? Tam jsem šel. A tam byly ty dveře, do kterých nešlo. Dobře, tak ještě jednou se tam podívám. Takhle. Tady je cesta dolů, zdlouhavá. Ještě jednou se přesvědčím o tom, jestli je to opravdu tak. Musím spodem, myslím. No, tam jsou taky tyhle ty krvavý dveře. Tam si vlezu, jenže budu dole. A
potřebuji být nahoře. A tady nahoře žádný dveře nejsou. Lezu. A jak se dostanu tady nahoru? No, to mi řekněte někdo. Jak se dostanu nahoru? Když to nejde. Tam se potřebuji dostat. Že nevím, mám tady někoho zabít, tak blbost, že jo, nikde jsem nikoho nezabíjel a teď najednou bych někoho zabít, abych se dostal dál. To je nesmysl. No takže sem se nemůžu dostat. Podle mě to stejně bude asi nějaký vracák, kudy se dostanu odtamtud sem. Takže nevadí, že sem to nejde. Takže já se odsaď vracím. Marně. Tady nic ne. To je jenom tak, tohle to všechno. Nemá nic společného, ta barva těch štítů. S něčím. Snad ne. Tak. Takže já se vracím nahoru a tady jsem asi vždycky spadnu. A šel jsem tou vracecí cestou. Ale co kdybych spadnul až tam dál, no a tam je ta jiná vracecí cesta, která vede do té samé, podle mě. Ale zkusím to. Přeskočím. Tady jsem šel vždycky tamhle těma dveřma dole. Teď já se vrátím tudy, kudy jsem přišel. A tady spadnu a půjdu těma dveřma. Těma jsem už taky chodil. Teď se na tudy asi. To je ta sudárna. Jsem tady. Takže tím pádem nevím. Podle mě jsem prošel všechny dveře, kromě tamtěch jedních. Takže jediný, kam podle mě můžu, je vrátit se. Počkat, já se tady nevrátím. Musím takhle. Vrátit se úplně tam dopředu. To tudy nechci. Jdu tím. Tímhle jsem přišel, tak tím se chci vrátit. Zpátky. Tak. Teď budu na začátku. Tady můžu jít do společné chodby. Jo, jasný. Zelená chodba. Tohle vede taky do zelený chodby a tohle vede ven, teda sem. Tak a tady to ještě můžu projít jednou a když tady nebude žádná cesta, tak teda netuším. Počkat, musím se to tady nějak poznačit. Měsíc je tady. Tudy jsem přišel, u měsíce, doufám, že nebude ještě jinde. Samozřejmě, že je. Tak měsíc v prostředku. Tak já to vemu tady od kraje. Ještě jedno, on to zase povede do té stejné ulice, že jo? Šel jsem dopředu. Tady je tohle. Tady když půjdu zpátky, tak budu zase u toho měsíce, kde jsem přišel. Tady jsem přišel, tak. To jsou ulice vedle sebe. Tady nevím pořád, proč je tohle to takhle tady. Tohle to tady. Můžu jít takhle sem a tady můžu takhle skočit. Nevím. Asi jen tak. No a tady můžu jít zase zpátky. A to vede do té stejné ulice? Furt všechny tři dveře. Jo. Všechny tři dveře vedou do stejné ulice. Tak já se ještě podívám dál. Teď jsem v té základní ulici. Zarostlej náhrobek. To nevím, jestli znám. Se dál. Tady nic není, takže tam něco bylo a já jsem to už sebral. A proto si nepamatuju zarostlý náhrobek, protože jsem jenom prosvištěl jsem tam. Když vlezu sem, tak jsem někde vevnitř. Podíváme se dovnitř. Ale ještě dejít sem.
A tady jsem asi taky byl, když je tady všechno vyžraný. Tak jdeme dál. A teď jsem kde? Tady jsou schody dolů. A hele, mese. Tady jsem asi... možná nebyl. Ještě dál. Tady jsem chodil nahoře, to jo. Ale tady dole jsem určitě, doufám, nebyl. Ono to asi dolů až ani nevede, že jo? To bylo jenom tady něco bylo a dolů to nevedlo. Vedlo, hele, ale byl jsem tam. Tam jsem asi nebyl. Hele, něco jsem našel. Tak tady nejdřív zase projdu. Jestli jsem tady byl. Já si myslím, že ne. Nebyl jsem tady. Další runa. Ha, zkompletovaná. Ještě si to přeskočím. Že mám 3 runy, ještě zbývají 4. Tady jsou dveře, takže se do nich podívám. A pak jsou ještě tam na začátku. Jsou krvavé. Musím dolů. Jsem někde u těchto orků. Ležící kostry, to je nějaká novinka. A tohle je nějaký složitější. Doufám, že to nevede do další části, já jsem ty dveře ještě neprozkoumal. Tamhle někdo leží, co to je? To nemůžu. Já ho zabiju? Zespoda ho můžu zabít. To nejde zabít. A nějaký zapíchlej, on už je asi zabitej, aha. Vypadá jako, že ho někdo zapích mečem. Tady můžu vyskákat. Podíváme se na něj, co na to řekne. Že ho chci zachránit. Asi na to neřekne nic. Ne, kámo. Dej mi ten meč aspoň. Po něm, tak se nedivím, ale... no nic, no. Ale je tady vchod, takže podíváme se do vchodu vedle mrtvoly. To budu zase v té samé chodbě, že jo? To je přesně ta chodba, ty dveře, do kterých jsem nešel. Šel jsem do těch dalších. No a tady bylo ještě něco. Já jsem tady objevil mrtvolu, která je k ničemu. Hrozně velký prostory a nic pomocí, ne? Kromě toho je ty jedné runy. Tady jsou ještě dveře. Tak ještě poslední věc do dveří. Teď vůbec nevím, kde jsem. Jsem zase tady, jo? Nebo... aspoň to tam vypadá stejně, ale tam nejsem. Kde jsem přišel? Tady vypadá jenom stejně. Tady ty regály s těma kostrama. Podle. Vypadá stejně a tady na druhé straně nebude ta mrtvola, že ne? Doufám, že ne. No, není tady. A tamhle prase. Si sežeru konečně něco novýho. Já nevím, jak bych tohle to vůbec měl přežívat, kdybych neměl nesmrtelnost. Opravdu musel být naučený, kde, kam, kdy jít. Nebo je nějak zázračně zabíjet všechny. Tak, no a to znamená, že teďka jsem někde nově. Jo, tady je zase krysa s koulí na ocase. Zabiju. Doufám, že mi tam nechá další runu. Nechala. Dobře. Takže já si jdu pro ní. Tak, máme další runu. A tady je zase cesta dolů. Taková nenápadná. Vůbec není vidět. Ale já nevím, myslím, že jsem tam všechno prozkoumal, ale nejsem si tím jistý. Takže, když tak tam je ještě rezerva.
Ne. Jo, dobrý, už jsem myslel, že jsem se zasek. Sice jsem nějak proskočil, kam jsem nechtěl, ale aspoň jsem se nezasek. Jsem myslel, že jsem tam zaseknu a můžu hrát znovu. Takže tady znovu se jdu dolů. Tak. No a tady nesmím skákat. A když tady nebudu skákat, tak spadnu dolů. Takže já musím jít takhle sem. Potom bych potřeboval tady slíst z těch schodů. Asi nepůjde. No to nejde. Protože jde asi jenom přijít, tak to musím jít rovnou tu. Nebo počkat, já bych tam mohl vyskočit. To bych takhle sem. Kdybych skočil, tak jsem tady. Jo, teďka bych tam možná podle mě mohl vyskočit. Přištěte všichni pryč. Tak. A proč jsem sem chodil? Protože tady něco určitě bude. Když se sem tak těžko dostává. Ježiš, ono tady nic není. Je tohle to možný? Ono není nic ani tam v těch regálech s těma mrtvolama. Ježiši, Maria, tak to se mohl jít rovnou sem dolů. Tady se podívat do prvních dveří. Tak, jsem asi někde. Regály a kuře. Proto si zaskočím. A tamhle nějaký nočník. A taky k ničemu. Občas se tady, po půl hodině hry se tady objeví mrtvola. Pak se tady objeví nočník. Kde s nimi dělat. Asi jdu pro kuře teda. Takže tohle, celá tato místnost přes několik obrazovek je tady jenom kvůli kuřeti. A daj sem jako novou dekoraci noční. Moc se mi to nezdá, ale dobře. Tak, ještě tady máme druhý dveře. To jsem si asi jenom nevšiml. Ne, jsem jinde. Šmara, kde to asi jsem? Se regál zase kuře. Regál kuře a tohle kam vede. Šmara. Nejdřív jdu pro kuře. Začíná to být komplikovaný teda. Začínají ty místnosti vypadat stejně. Tak já si tady vemu kuře. Teďka do kterých dveří půjdu? Do těchto. A nebo do těch napravo. Nebo do těchto. Já to zkusím do těchto. Musím si pamatovat, že tam těch ještě potřebuju. Tak zase regály všude sem zmrtvolama. Zase další dveře. Tady nic. Když se podívám doleva, tak tam předpokládám taky nic nebude. Tak se zase vrátím sem a půjdu do těchto dveří. Tamhle jsem přišel, doufám. Taky by mohla, jestli tady nic nebude. Kuře. Samý kuře. A dole nic, jenom dveře. Prostě labyrint všelijakých dveří. Tak tady se asi ztratím, si myslím. Tudy jsem přišel. A radši se podívám. Jo. Myslím, že jo. Po schodech jsem. A tudy odejdu. Tak teď po schodech doprava. Dolů. Sochy ženských. Támhle máme zase nějaký pití. Tak mi to dává samý žrádno. A teďka zase do dveří. Jsou další dveře.
se teda zase podívám zase kuře. Že kuře zase sežerou. Tady je speciální stupínek. Zpomalený je to jak noha teda. Když tam padají ty pavouci. Na tomu trochu odlehčím, když se vžeru to kuře, takže už se tady nebude muset vykreslovat. No aspoň teda tady vedou jenom další dveře. Sice to vypadá furt stejně. Skoro. No, tady nejsou další troje dveře. Tak. No tady... Je smrtka. Oh. Tak to zabiju. Takový asi nezabiju. Červená smrtka, to je zajímavý. To musí potěšit, když člověk sem leze půl dne a pak ho tady zabije smrtka. Ale dala mi runu a mám kompletní další runu. Paráda. Takže lepku, teda smrtku máme zabitou. Čtyři runy. Ještě se podívám doprava. Takže tady jak jsou ty hory šutrů se schodama, tak tady byla smrtka. No, tady je jídlo a tam je zase nějaký vchod, takže tam ještě nejdu, nechám si to označený tím jídlem. A zkusím skočit tady do těch dveří. No, normálně nutkání si to ukládat, tu hru, když to nejde. Tak, teď jsem se někde objevil. U prasete, tady je troj náhrobek. Že sežeru prase. Trojnáhrobek. Kde? Ježíš, hromada z hlav. Největší hromada z hlav, co existuje. Tam byly ještě dveře, sakra. Nechci, aby tohle vedlo dál. Další smrtka. To je zajímavý, kolik tady bude. A tváří v tvář se podíváme. Smrtce do ksichtu. Doufám, že mi dá další runu. Jestli mi nedá nic. Jo, dala. Máme další runu. Tomhle dveřma jsem přišel. To tady hlavu byl umí. Jo. No a já musím zase sežrat další hlavu. Po srážce s smrtkou bych byl asi vysílený a mluví do dalších dveří. Poklad! O, co to je? Aha, mu nejde sebrat. Jak to? Ale ne. Ne, aspoň body mi to mohlo dát. Tady vede cesta dolů. Já se ale podívám. Podívám se, kam to vede. A pak se podívám těma druhýma. Tady tam druhý dveře, že? A tady to někam vede. Počkej, se teda ještě podívám. Tady vypadalo. Nebyly. Aha, to byly někde tam úplně až daleko. No tak uvidíme, tentokrát půjdu sem. Tady je jeden náhrobek. Co je tohle? No je nepřítel. Nějaký vlkodlak. Se šálou. Vypadá animace smrti. Ježíš, on tam na skvál uteče. Tady neutečeš. To je standard. Tady jsou dveře dole, asi když tam spadnu. Uvidíme, půjdeme těma horníma. Tady máme jídlo. A zase dveře dole. To vypadá úplně stejně. Nevím. Začíná zase bludiště. Když jsou dveře dole, to mi připomíná to, že jsou k tomu, aby když tam spadnu, tak bych tam šel, takže tam radši dobrovolně padat nechci. To prčic, dobrovolně jsem tam spadl. Když budu dál, to bych chtěl jít dál. Když jsem byl tam nahoře, přeskočil na druhou stranu, šel bych dál. Určitě pod náma to zelený. Šel bych dál. Šel bych dál.
byl bych nahoře. Šel bych doprava. Bude díra. No a tamhle bych šel někam. Možná bych šel sem, jo. A šel bych sem, akorát, že bych byl nahoře. A zase šel sem. Teď bych byl nahoře. Panebože, kam to vede? Se ještě podívám dál. Aha. Tak to nevím, kterýma dveřma, zkusíme ty první. To je mega bludiště už tohle. Ale myslím si, že jdu furt dál. Myslím si to teda. Mám jít po té zelené čáře nebo co? Tady dole. Nebo to je nějaká kyselina, která mě normálně zabíjí. To je taky možný. To bude určitě nějaká kyselina. Proto mám jít horem. Mám mě to vraždit jenom proto, že když spadnu dolů, tak to má být zlý. Určitě jo. Vypadá to furt podobně, ale já si furt myslím, že jdu dál. Mě tam vede. Určitě, co mě tam vede. Hele, runa. Hlavou jsem ji sebral. Tak teďka jsem už úplně totálně, ale ztracený. V tomhle už se nemůžu vyznát. Kudy si vemu. Myslím vážně. Hele. Krysa s koulí na ocase. Pobijeme. Doufám, že mi dá runu. Nedá. To je blbý. Já jdu do dveří. Ježíš, zase tisíc dveří. Vím, že jsem tam šel do těch posledních dveří a tam byly v prostředku. A do těch jsem nešel. To už jsou druhé dveře, do kterých jsem nešel minimálně. Zase zapíchnutý člověk. Aspoň teda si myslím, jo. No, těžko říct, co to znamená ta grafika. Vařič, zabijeme vařiče. Tentokrát mi doufám, ale už opravdu dá tu runu. Což by znamenalo, že kdybych šel horem, tak bych potom musel skočit dolů a vzít si. A celou tu dlouhou cestu potom jít znova, abych tamhle do těch dveří šel. Věřil, že to tak bude. Nedal mi nic. Takže prase tam musím nechat, tam se nedostane. Tam musím jít těma dveři. Tady je naštěstí cesta jenom do jedné strany. Tohle jsou jako bodáky. To jsou bodáky. Já mám skákat horem. A když spadnu dolů, tak tímhle tím se někam vrátím určitě. Schválně podívám. Určitě se tím někam vrátím. Možná do těch dveří, do kterých jsem nešel. To je docela možný, že je to ono. Ne, to není ono. Jsem zase někde jinde. Ještě se podívám doleva. Tady vyskočím. Naštěstí ne, ještě bych tam musel. Takže tohle je vracák. Tohle je vracák, tím se dostanu sem, tak mě to zabíjí, to teda nevím. A tady můžu vylíst a někam pokračovat. Teď se dostanu nahoru. Tam bych se normálně... Kdybych normálně přeskákal. Teď je otázka, jestli mám jít do dveří, nebo já se ještě podívám tady nahoru, co tady je. Kuře tam je. Takže já jdu nejdřív do dveří. Kuře si tam nechám, abych věděl, že jsem tam nebyl. Jo, takže tady jsem. A když bych to tady přeskákal. Se dostanu tamhle do nějakých dveří a nevím, jestli do nich chci.
Ale zkusím to, teda nevím, to tam nepřeskáču v životě. No teď skočit nějak. Teď skočí. No, dobrý no. Ještě to zkusím jednou. Vypadalo to úplně nemožně. Takže teď skočit. Trošku vrátit. Skočit. Vrátím. Ale ne. Tak na to se vykašlu teďka. Půjdu dál. Cože bylo tady? Jo, tady je to samý. Takže já to zkusím sem. Tady už začínají být už třetí místo, který jsem pořádně neprozkoumal. Kudy ze severu. Podívám se, co je vlevo. Aha. Vlevo je díra. Takže doleva nechodit. Já můžu dopředu nebo dozadu, že půjdu dopředu. Dopředu nechodit. Takže půjdu dozadu. A to je poslední šance, kam můžu. No, někam jsem došel. Tady jsou zase nějaký děury. Budu asi horem radši, vypadá bezpečně nic. Tak tady máme dveře, mám se podívat tam, asi radši podívám do dveří. Ježíš Maria, ne. Hele, jsem tady přeskákaný. Nejsem. To asi není na to, abych to přeskákal, to jenom abych se náhodou zachránil. To já to rozbrhnul, kde jsem se objevil. Takže znova. Já nevím, kudy jsem šel. Kudy? Nahoru. Do dveří ne. Aha, tamhle je zase poklad, no jenže ten je zase k ničemu. Tohle musím přeskočit. Tohle taky. A tady jsem ve dveřích. Prase. Přeskočíme, sežereme prase a jdeme do dveří. Smrtka. Zajímat. Já jsem propad. Propad jsem kolem smrtky. Jak jsem to měl udělat jinak? Tohle jsou ty dveře, jak jsem říkal, že jsem do nich nešel. Nevím, ale radši to zkusím. Myslím, že by to mohly být oni, ale myslím, že to nebudou oni. To jsem kde? To jsem sem padal. No to jsem ještě v obrazovku předtím, ne? Nebo... To je za nesmysl, když teďka jdu sem. Aha, tady nejsou schody. No ale co tam mám dělat, když do těch dveří nemůžu, jak se k té lepce smrtce dostanu vlastně. Jenom já vylezu. Ujdu dveřma. Tady vyskáču. Thank you.
jsem, teď už zase nevím, se myslím, nemám to dít. Tady mám to dít. Tam jsou ještě ty díry, možná do nějaký mám spadnout. A tam teda nemám, takže tady mám spadnout a jít do týhletý, těchto dveří dole. Ještě podívám, co je za něma, vedle nich. Tady se člověk nesmí podívat nikam. Chci tudy, nebo chci tam tudy. Tudy chci. Tak znova. Je sice dobrý, že já tu lepku nebo smrtku třeba zabiju, ale jestli mi to pak řekne, tohle je slepá chodba, zkoušej padat do všech děr, které jsou kdo ví kde, a do všech dvou beří, do kterých si nevlez, tak teda nevím. Musím trošku vyčistit, je hrozně pomalý. Oni tam vlezou hned znova. Přeskočit. A ještě bych mohl zkusit skočit k tomu pokladu a tamhle spadnout třeba dolů. A tam můžu spadnout i normálně. Tak, teď jsem. Vlíct sem. Jo, jsem u lepky, u smrtky, kterou zabiju a někam to vede, takže možná tam bude cesta. Rozhodně tam bude určitě kůře. Většinou bývá, tady potom mini bossoj. Snad ani nezabiju, ne? Tady furt chodí ty nepřátelé. Já zabijím spíš je, než jí. No konečně. No a nic mi nedala. To je na tom to nejlepší. Přeskočím díru. No a naštěstí to někam vede, ještě nahoru. Tak já zkusím nejdřív ty dveře tady dole. To zase někam propadnu a půjdu to celý znova, to je jasný. Ježišmarja, proč já mám pravdu? Za těma dveřma to ještě někam vedlo. Takže když půjdu tam, tak tam taky někam propadnu a půjdu zase znova. Ale nepotřebuji mít vždycky pravdu. Musím mě to furt poslouchat. Ježišmarja, už tady je takových propadel, že už ani nevím, kam smím a kam nesmím. A kdy kam mám. Tady musím do dveří, do druhých. Tady musím vyskákat. Jak to, že tam neskočil? Ještě se odrazí a skočí jinam, takže jdu ještě o 3 km dál. Tady nesmím být. Tady musím přeskočit. Tady musím spadnout. Prčit, teď nevím, jestli mám jít do dveří nebo tam. Myslím, že do dveří. Tak, musím přeskočit. Teď nesmím do dveří. A já se podívám ještě za. To bude určitě se propadlo zpátky. To je jasný. A ještě radši skočím. Ježíš, Mario, zrovna tam nebyla hned díra, byla zatím. To se mi snad zdá. Ale ne, že by mě to nenapadlo, že by to tam mohlo být. Ale nevěřil jsem, že to tam bude. Pane bože. Vždycky ty propadla byly hned za tou obrazovkou, že tam nic nebylo a teď tam byl stupínek a díra až za. To je naschvál. Pořád mě tam straší, ale ty dvoje dveře, které jsem neprozkoumal. Můžu se utěšovat, že tam budou jenom kuřata, ale můžu tam být klidně i ty runy, které potřebuju, což je teda blbý, protože
potom se dostává takhle zpátky, to teda nevím. No i na začátku jsem mohl něco přehlídnout, nechat tam runu. A teďka jsem někde u konce, co jako, jsem obracet. Ani nevím kudy. Tak, jsem zde. Já se tam ještě jednou podívám, já vím, že jsou tam přeskakovák. Nevím, jestli tam mám teda chodit, moc se mi tam nechce. A do těch dveří stejně nevlezu, když je pod nima díra, že jo? Tam nejdu. Jdu normálně v klídku tady po schodech nahoru. Tak, co bude tady? Jestli tady vpravo bude zase nějaká díra. Není tak. Ale já jsem se nepodíval doleva. A já se tam podívat chci. Takže tam jdu. Tady jsou nějaké dveře. Nebo z těch jsem vylez vlastně už. Ne, já jsem vyšel po schodech. Propadlo. Někam jsem propadl. Sem, dobrý. Takže jdu zase po schodech nahoru. To ještě není tak strašný. Počkej, já jsem propadl hned tady za tím za obrazem. Já už ani nevím kde. No, jasně. Takže tam dál se nedá jít. Ale počkat. Tady těma dveřma jsem přišel, tuhle díru jsem přeskočil. A šel jsem sem. Musím jít nahoru. Doleva nechodit. Tady ještě jsou dveře, takže do nich ještě zkusím jít. Ať víme, kam to vede. Do díry. Kam jinam by to mohlo jít? Tak, teď už to víme. Dobře, takže zase moje známý kolečko. Dveří, vyskákat, tady nemá co střílet. Já jsem tam nedoskočil, protože jsem skákal moc z velký dálky. Jsem trošku blíž. Tak, teďka přeskákat, vlíz do dveří. Až tady za tou obrazovkou teda. Ty dveře. Tady aspoň nějak označený. Spadnout dolů do dveří. Přeskočit díru. Po schodech nahoru. Jsem dolů nic nesebral. Teda runu. Tak, jsem tu. Doleva nejdu. Do dveří nejdu. Jdu doprava. Tak. Skočím, jestli tady v tom chumlu vidím vůbec, kde jsem. Tak vy tam všichni spadněte. Tak seberu si tady jídlo a jdu do dveří. Dobrý. Muselo být v pohodě, protože jinam už to nešlo. Au. Tak teď nevím. No tak teď už ale opravdu to jinam nešlo. Tak teď jsem teprve skončil, takže teď se můžu vrátit úplně, no to je nesmysl, musí někam vyjít. Co tady za hovadinu? Když tudy normálně půjdu. To je ještě teda daleko.
Nevím, jestli ten poklad mi ukazuje, že tam mám jít a spadnout do díry, což je blbost, tam spadnu někam na začátek. A nebo jestli mi to ukazuje, jako, nebo jestli mě to chce nalákat, což si myslím spíš. No, co je vpravo, to už radši ani nevím. No, tam byly ty dveře, myslím. Ty dveře, co jsou ve vzduchu. Tady sice vesele jdu. Přeskočím to. Lezu do dveří. No a teďka já se tam propadnu. Co tady? Mám tam skočit, tam skočím. Jsem se měl odrazit dřív. Tak ještě zkusím úplně od kraje obrazovky, to je ale blbost přece. Já mám takový tušení, že tady jsem skončil. Tohle už je konečná pro mě. Protože chodit tady týden, abych pak skočil a čekal, že se něco stane, to je úplně nesmysl. Mně to přijde, že to tam ani nejde skočit. Ano, ale nahrál jsem 1620, nebo co to je za číslo? 520. Jenom tím, že jsem sbíral kuřata. Tam vlezu ke smrtce, přeskočím díru. Vlezu nahoru. A mám jeden pokus na nějaký skok do neznámého. Úplně nejlepší. Takhle. Vlezu. No a jsem tady, no. Ještě navíc tady se mnou jde celá tato armáda, vůbec se nevidí. Skočil, co to šlo a nešlo to. Nahoře byly ještě nějaké dveře, možná se do nich, ale to byly nějaký, ze kterých jsem zase vylez a spadl dolů, že jo. Možná do nich jsem měl spadnout. No, tak to je konečná, no. Já se můžu podívat ještě zpátky do těch dveří, ale když se tady nedostanu dál. Navíc už stejně nevím, které dveře to byly. No, tady jsem ještě nebyl. Asi ani nebudu. Musel jít tím horem. Ne? Tam by to ještě někam vedlo. Chcete říct, jako, že jsem celou dobu šel spodem, že to je jako tou špatnou cestou, kterou jsem neměl jít. To teda nevím, ale možný je všechno. No, to je úplně pekelný teda, jestli mám jít tady vrchem, jakože asi jo. Tady všude dole je asi kyselina, si myslím. Tak jednou špatně skočím a spadnu do kyseliny. To není úplně nejlepší a nejzábavnější věc teda. Já sice skáču, ale ono je to podle mě stejně rychlý, jako kdybych šel, ale dělám to jen tak pro zábavu. No já jsem tady nepokračoval dál, že jo? Já jsem mohl jít ještě dál. Aha, jenom se jednou. Dál to nevedlo. Dobře, ale počkat. Ten vršek dál ved? Aha. A tenhle spodek, co jsem celou dobu šel, tak to nikam nevedlo. To chcete říct, tam je runa. Že jsem jenom šel vlastně pospátku tou cestou, kterou se má vracet. Já nevím, to by se stejně, jestli to kyselina, to by se nikdo nemohl vrátit ani živej. Že celou tuhle cestu zpátky. Jsem tady někde. Tam je vchod, co je tamhle napravo?
jsou další vchody. Do nich vlezu. Tak je tady koule na ocase. Začínám se ztrácet, já jsem vylez z toho prostředního vchodu. Ale runa? Za ním. Dobrý, tak já tam šaškoval v nějaký chodbě, kde mi to nic nedávalo, jenom samý smrtky a podobně. A ono tohle ještě někam vede? Jsem nahoře? Už ne. Vlezu nahoru. Podívám se, kam to vede. Nejsem, tak se tam asi nevlezu. Tak ještě. No už mi zbývají jenom dvě necelý runy. Přeskakovat to takový milimetry, co je tady na druhé straně. Taky vchod, no. 1000 dveří. Kůře. Takže tady dole jsem nebyl. Runa. A ta? Krysa. Podívám nejdřív do dveří, než ji budu zabíjet. Jo, a tady jsem byl, ale dole. Ne, proč? Já jsem zapomněl, že tam není podlaha. Já se musím vrátit. No a už mi chybí jenom jedna a kousek runy. A jedna je tamhle. Jeden kousek. No ještě tady nějaká šance je. Zase jsem tady v té kyselinové věci. Jsem šel doprava. Co už půjdu tady takhle zpátky? Šel zpátky, nebo já nevím, kam jsem šel. Nešel jsem zpátky, je kuře. Tady jsem už nahoře byl, že jo. No, tam jsem byl před chvíli, takže já zabiju tady toho Xindla, který mi nic nedá, samozřejmě. Zabít ho můžu. Zase na druhou stranu, kdybych ho tady nechal, tak bych podle toho poznal, kde jsem víc. Jenže on by mohl mít u sebe kus té runy a bych to potom nedohrál, že? Ještě myslím, že bych to mohl dohrát, ne? Nevím. Tak, tady tedy vyskáču nahoru. Šílený přeskoky teďka. Sám nevěřím. Zase se musím podívat sem. Jsem se 10x koukal. To je ten druhý vchod, tak teďka se do něj podívám. Ježišmarja, to někam vede. Já se podívám nejdřív do toho prvního vchodu. Tady. Zpátky. Tady bylo to kuře, tady byl ten krtkopotkán. Tady jsem někde spadl. Jsem někde neviděl, že nebyla podlaha. Tady. Skočím. A tady už jsem nebyl. Ale tady jsem byl dole. Nevím, jestli to k něčemu je. Že tady blbnu nahoře. Jo, je to k něčemu, protože mám runu. A už chybí jenom jedna. Jedna kompletní. Takže teď já jsem nahoře. Dobře, dole už jsem byl, takže do prčí, co jsem skočil blbě.
Tohle jsem byl a dole budu asi zas. Sice byl, ale teďka nemám ponětí, kde jsem. V jaký části. Tak se potřeboval dostat tam, jak byly ty druhé dveře. Jo, a to je tady. Já jsem z těch dveří vylez teďka. Tady do těch jsem se chtěl teď podívat, já jsem z nich vylez, dobře. No a teďka ještě najít tři runy, tak to jsem zvědavý teda. Musím to tudy, teď nevím, jestli tohle je zpátky, jako úplně zpátky, anebo někam jinam. Každopádně tady jsem nebyl, takže tohle si zežeru. Skočit asi ne, ale pro jistotu. Jdu úplně zpátky. Možná. Nikdo nemůže vědět tohleto. Tohle je kyselina, kterou jsem se vracel, takže teďka... Vůbec nevím, někam jdu. Kam jsem se dostal, ale nikde není žádný kuře, takže tady jsem asi... Nevím, jestli tady byl. Zase jdu někam jinam na druhou stranu. Teď před chvíli jsem šel doprava, teď jdu doleva. Tady je jeden náhrobek. Tudy jsem asi šel. Jo, tady byl ten poklad. Takže já jsem se vrátil. Dobře. A teďka tady je ty tři náhrobky. Teďka je otázka. Jsou dveře? Hromada levek. A teď jsou ještě schody dolů, ne? Ne, jsou jenom tady. Nahoru. Asi ty dveře, do kterých jsem nevlez, jestli byly ještě tady před hromadou nebo za hromadou. Poslední runa, prosím, se podívám tady před hromadu ještě, jak to tady vypadalo. Zase tři náhrobky. Jak to vypadalo před hromadou? Tady už je takový normální svět, tam to bylo úplně šílené. Jsem vlez tady do toho zazděného kopce. Tudy jsem asi přišel. No, tady byly ty dvě ženský. Podívám se ještě před dvě ženský. Narovnaný mrtvol. Ještě se podívám nahoru, dobře. No, to jsou všude ty regálové kostry. Nějaká chodba. Dobře, takže tady už to není, myslím. Takhle jsem šel, jsem vlez, ještě se podívám doprava. Tady nic. Takže jsem vlez. Tady jsem normálně pokračoval v klidu dál, jsem si myslel, že tady bude zase normální prostředí a ne tisíc dveří. Tady byly dvě ženský, šel jsem takhle sem. Když to zopakuju, to bude dopadnout stejně. Tady jsem se šel takhle podívat dál. Jsem zjistil, že nic není, nebo tam bylo kůře nahoře. Tak jsem se vrátil, šel jsem sem. Tak. Tady vpravo. Od téhle hromady. Je jídlo a tady jsem nebyl. A zase dvě ženský, no tak teďka už v tom mám chaos. Sežeru jídlo a podívám se sem. Sudárna. Extra sudárna. A zase jídlo. No a teď už vůbec nevím, kde jsem. Kuře. Tady zase regály. A nahoře kuře. Asi dojdu, nedojdu si pro kuře, ale možná tam vylezu a přeskáču to. Akorát nevím, čemu mi to bude.
vypadá už jako 10krát, co tam bylo, ale tuhle skákání. Tak, sežeru kuře, abych měl klid. To je vždycky taková naděje, když někde vidím kuře, že jsem tam ještě nebyl, že jsem objevil něco nového. Tak, teď už to neuvidím. Tudy jsem přišel, takže vpravo by něco teoreticky mohlo být. Třeba takový dvě runy minimálně. Dveře. Nejsou to ty dveře, které vedly dál, že ne? Protože tady jsem nebyl. Možná jsem jenom nešel pro to kuře. Já jsem se nepodíval doleva, to je taky možný. Teďka jdu zase do té samé kopky. Si myslím. Prostě mám milion dveřma. Už jsem taky někde viděl, ty štíty všechny. Já už jsem viděl všechno. Jsem taky viděl, nedá se, nejde se tudy zpátky náhodou. Tudy se jde zpátky, že jo? Určitě jo. Jsou dřevěný schody, to jsem dlouho neviděl. Cesta zpátky. Podívám se. Myslím, že jo. Určitě. Tady nikde nepoznám, lidi tady všechno stejný, pane bože. No je to ono, určitě. No takže jediný, co můžu dělat, jít tam a zkusit najít ty jedny dveře, protože ty druhý jsem asi už teďka prošel, do kterých jsem nešel. Jakož mi chybí runa kompletní, to bude asi z jedné oblasti. Jestli je to dobře udělané, tak by to mohlo být z jedné oblasti. Takže pak bych tím pádem viděl, že jsem nikde nic neminul, jenom někde, kde jsou ty části z té jedné runy. To ještě chybí. To by bylo dobrý, takže bych věděl, že na začátku jsem nic neminul. Ale jestli je to nějak náhodně a jenom čistě náhodou ty poslední tři kousky jsou z té poslední třetí, tak bych měl smůl, abych nevěděl nic. Kam jsem to šel? To, že to nikam nevede zase. Kam jsem zase vlez? Je to možný? Může mi to někdo vysvětlit? Teď tudy jsem přišel, ne? Jsem přišel. Tady to nikam nevede, jak je to možný? Já jsem přišel horem. A spadl dolů. Aha. To je dobrý teda. Takže tudy se tam nechodí. Já jsem ztratil cestu. Takže tudy se tam... No jo, vlastně. Tady jsem vlastně byl a říkal jsem, že tam nahoře jsou ty dveře. Kterých se nemůžu dostat, a pak jsem se tam nějak dostal, no a to už nevím, kudy. To už po mě chtějí moc. Teda opravdu nevím, tady můžu spadnout dolů, někam jít. Nevím, jestli to mám dělat. Nebo počkat, abych se tady nezabednil ještě víc. To je pekelnost teda tohleto. Vy jsou ty propadlá, že to je hovíček. Takže přes tyhle ty propadla jsem se tam nedostal. Jsem se tam dostal někudy jinudy, ale kudy? A navíc já stejně nevím, no, to je to propadliště. Takže tady víme, že nahoře tím propadlištěm jsem nešel. Tam to sice je, ale tam musím jít hore.
To teda netuším. Tady je ten hrob. Tady to nikam nevede, proč tam jdu? Tak nevýrazná grafika. No a tudy nevím taky. Tak já to zkusím jenom tak rychle projít, jestli náhodou nenajdu tu cestu. Že bych se tam ještě trošku prošel. Ale netuším. No tohle, co to je cesta jenom zpátky. Počkat, tady je ta slepá cesta. Tu znám. Tu když jsem přišel hore. Tady jsem šel doleva, jasný. Tu to mě nezajímá asi. Slepá cesta. Můžu jít sem. Kdyby si tady na to někdo kreslil mapu. To by bylo teda šílené. Myslím, že to místo, kudy jsem přišel, anebo můžu taky někam se vydat. Zase někam vydám tudy. Ale to, ne, tudy jsem přišel právě horem, no. Takže tudy se nikam nevydám, to je vracečka. To je zase vracečka, takže můžu jít jenom tady nahoru. Se tam přece už ani nedostanu, takže nevím. Už jsem tam týden chodil, no, tady žlutý, tam vím, že nemám chodit. Žlutý štít, tady je dvojštít, že ho tam bude potom, a trojštít a tak dále. Trojštítem se vracím. Od začátku úplně. Někde byly ty schody dolů, já jsem je neviděl, no, tak to zase mám najít, jo, jestli to bylo ono. Pojiští, ten mě portne na začátek. Trojštík. Tuším, tam se ještě podívám potom, ale vlastně taky nic. Vím, že jsem kroutil hlavou u všech. To jsou nějaký dveře, který už zase nevím, kam vedou. Hele, ale to nebude ono tamto. Kam nevede vůbec. Takže tím jsem skončil. Bohužel, jestli se podívám tady do trojštítu, to bude někam k sudu nebo někam. Úplně do háje, to taky nevede. On tady byl boss. Já myslím, že to je konečná, protože jako je to škoda, když už jsem to hrál tak dlouho. A pozbíral jsem skoro všechno, ty poslední tři runy. Ach, já to nečtu. A kdybych aspoň viděl šanci, že ještě bych to klidně prošel a našel tu cestu zase tam, kde jsem byl. A zkusil to tam ještě prohledat. Ale už ani nevěřím tomu, že to tam nějak půjde, protože opravdu nevím teda. Poslední tři runy, no. To je škoda, sakra. Neštve. To mám hrát dalších 6 hodin, abych zjistil, že stejně nevím kam jít, sakra. Proč to není víc propracovaný, abych viděl? Tady je třeba dobrý, jsou tady ty tři štíty, tady dva štíty a žlutý štít a tak. Ale tam ty padání na začátek a podobně, to je strašný. A navíc já tam celou dobu jdu, že jo, spodem. Pak zjistím, že to stejně nikam nevede. Že to byla asi cesta zpátky. Co s tím? To je sudárna, že jo? No, to je sudárna. Tak se to ještě jakž tak ždalo. No, možná tady to, že jsem neviděl, ale tu jsem teďka přišel, ne? Bylo asi ono, no. To jsem tady. To o ničem. Tohle je vracečka, kde jsem se vrátil. Z toho propadávání. Když půjdu nahoru,
přeskáču to, tak se stejně nikam nedostanu. Byl nějaký ten zádrhel, tohle je druhá vracečka. Co myslím aspoň. To mě rozčiluje takovýhle věci, když už to mám skoro hotový, už zbývají poslední kousky. Tady do toho hrobu vím, že jsem nakonec šel, ale nevím, jestli to pak zabralo. I když jsem říkal, že sem nemám chodit. To je někam nahoru, tak já to ještě zkusím. Ale myslím, že to nepůjde. Kdybych tu cestu našel a znova tam začal procházet, takže to už nenajdu. Musím přeskočit, jo. No, takže přes ten hrob je ta cesta tady hore, no. Dobře, ale to asi nebude ono. Protože nic objevného mě nenapadlo. No a ještě když si představím, že tohle to všechno musím dělat s tou životností, která je sice velká, ale absolutně nemožný. Kdybych věděl, kam mám jít, tak jako možný by to mohlo být, no asi. Nevím, teda třeba u těch bossů, jak se mají zabíjet se životností to vůbec. Hele, já jsem se teďka to dostal tam, odkud jsem přišel, ne? To jo? Možná. To ono je. No, stejně mi to nepomůže, ne? Tady jsem přece byl. A odsaď jsem odešel, protože to dál nešlo. Myslel, že se sem má dojít jinudy. No a tohle nikam nevede, ne? Protože to vede jenom nahoru. No. Tady se nedá, tamhle tudy jsem přišel. To jsem právě říkal, že tamhle se musím dostat. To byly ty jediné dveře, kam jsem nemohl jít. Tady nahoře, co jsem byl. A pak jsem někde našel schody dolů nebo něco takového. A díky tomu jsem vylez tudy, zjistil jsem, že jsem nahoře, tak jsem tam zalez a šel jsem dál. A tam bylo celý to podzemí šíle. No, takže bohužel už. Bych si mohl uložit save state a třeba se k tomu vrátit někdy, ale už se asi nevrátím. To je škoda. Kdybych nenašel všechny runy, nechyběly mi poslední tři kousky, nebo možná dva, některý jsou možná sestavený ze dvou, mi připadalo a jsem to moc nesledoval. Ale i kdyby tři, tak jo. Tak by mi to tak nevadilo, ale když teďka je to takhle u konce. Tak na to štve. Já si to teda uložím. Asi uložím save state. Ale i kdybych to někdy později hrál, tak stejně zapomenu to málo, co teďka si ještě pamatuju o tom, kde, co a jak. Že bych tomu dal ještě půl hodinku zbytečnou. Je škoda, že tam jsou takový ty dvojdveře, všechny nebo trojdveře, které vedou do stejné uličky. To akorát mate. By stačilo zredukovat, aby tam byly jedny dveře. Věděl, že jo, těmahle dveřma se vrací od tamtáť. A nemusel jsem je zkoušet procházet všechny. Ale nikam nevede. Takže já se musím odsaď vrátit. Odsaď se vrátit. A musím se tam dostat jinudy. Počkat. Já jsem se tam dostal venkem, že jo? No jasně. Já jsem se tam dostal venkem. Protože tady jsem to měl všechno prolezlý, tak jsem šel přece nahoru. A venkem jsem se dostal sem. No, kdyby jsem ještě na něco si vzpomněl. Kudy se jde ven? To znamená, že nevím, jestli jsem to venku všechno prozkoumal. Což asi nevím. Kdybych ještě venku našel ty tři kusy, tak to by bylo úplně nejlepší. Bych se nemusel vracet do toho podzemí.
jste mě ven, já potřebuji ven. Tady náhrobek. Náhrobek to už je blbě. Tím se dostanu tam, kam nechci. Nahoru. Takže já musím někam doprava, podle mě. Tady horem. No dobře, takže i když se dostanu ten venek tam prozkoumám, dostanu se tam. Zkusím ho prozkoumat ještě víc, jestli náhodou není nějaká jiná chodba někam jinam, za tou poslední runou. To by bylo úplně nejlepší. Ale jestli tam jenom najdu vchod do toho hroznýho podzemí, tak podle mě se tam budu chvíli motat a stejně tam nic nenajdu. To je zajímavé, že tudy jdu dolů někam. Hrůza. A pak se vlastně na to samé místo dostanu tím, že jdu úplně ven. Tudy nechci, tam bych spadnul a zablokoval si to a mohl to rovnou vypnout, protože bych se nemohl zabít. Byl ten začátek tohle, že jo? Tohle je začátek, já jsem měl jít sem ven. Tak a potom tyhle dveře vedou tam a sem do stejné ulice. To vede do stejné ulice. Tohle. Tohle možná vede tam, kam. Ne, to je ten zarostlý patník. Tam jsem říkal, že jsem byl v tom zarostlém patníku. Ale možná jsem tam nebyl. Možná je to to, kam jsem pak šel. Byl jsem tam, nebo jsem tam nebyl. Vím, vypadá to divně, ale zatím tam nejdu. Každopádně jsem to minule proskoumal. Že se chci podívat totiž sem. Tady, když půjdu dál, ještě půjdu dál, jsem někde. Jsem předtím dokonce chodil nahoře. Můžu zpátky, jo, to je na ulici sem, jasně tady to mám. No tak tady opravdu nic není. Tady nic není. Jediné, co můžu jít tam za ten patník zarostlý. No to je škoda. Ale tady nahoře jsem chodil, no tam možná bylo taky něco za sebrání, už jsem to sebral. No, tady můžu jít dál, tady je ten patník. Co bylo. No, teď jsem na té správné cestě, kam jsem, tady jsem chtěl jít dolů. Ještě se podívám teda do strany. Tady můžu vylíst nahoru a budu tam courat horem, že jo, a tam už nic není. Ještě to radši projdu, kdyby se nahoru dal dojít někam. Kam jsem šel, tam je zeď, tam vím, že jsem na ní narazil, ona vypadá jako to pozadí, ale stejně se tam zaseknu a dál jít nejde. Že tam ani nemusím chodit, takže nevím, proč tam jdu. No, tamhle přesně, tam je zeď. Zaseknu se. Takže tady žádnou runu nenajdu. Takže já musím zpátky do toho podzemí, vylezu nahoře. A vylezu někde, kde budou dveře, tam, kde bych vylez nahoře. A nesmím spadnout dolů, jinak zase musím zpátky. Tak se ještě podívám doleva. Tak, takže opravdu nikam jinam to nejde. Se ještě kouknu tady. No tam je zeď, doprava. Takže tady musím dolů. A to je ono, to je to, co jsem hledal. Nikam dojdu. Tady jsou dveře. Nevím, kam vede. Ale asi tam musím. Schovy. Přeskakování. Musím přeskákat. Když jsem, myslím, se vracel. Tady jsou dveře. To budou ty dveře, které vedou tam nahoru. Podívám se, jsou tam schody, takže nahoru se dostanu. Ne, to jsou nějaký dveře dole. Dva štíty. To už jsem někde viděl. Jsou dveře dole. Regály.
Okay. Regály. A zapíchnutý člověk. Tady bych mohl vyskákat a jít nahoru. Ale já se vrátím a půjdu do těch prvních dveří. Možná, že jsem to udělal takhle i minule a do těch prvních dveří jsem právě nešel. To byly ty první, které jsem přešel. Možná. Pak tam byl ještě druhý. Takže zpátky. Nahoru po schodech. Zpátky. Ta muzika hraje to ještě. Co tam hraje? No, už počul jsem hlas. Dveře. Ještě se podívám doleva. Tady je vchod, takže tudy. A to jsem se objevil tady v té samé místnosti, aha, takže to mi vůbec nějak nepomohlo. Regály, tady dole jsem chodil před chvílí, tady jsem viděl ty dveře. Takže to jsem došel na úplně stejné místo, dvěma, vlastně tady jsem odpískal, dvěma dveřma. Tímhle jsem přišel, jo. To bylo tady odsaď. Počkat. No, tak já jsem přišel těma spodníma dveřma, jo. Těma spodníma jsem přišel. Ty vedly do stejné chodby. Teď jsem teprve jinde. Nebo já vůbec nevím už, já si to jenom myslím, tady všechno vypadá stejně, čtyři štíty, tady nic, čtyři štíty, takže tady má smysl jít jenom doleva. Tam jsou zase regály, všude samý kostry, stejným směrem, všechno stejný, dáme ryba, kostra z ryby. Tady jsou dva náhrobky, můžu jít jenom horem. No, tohle je lepší způsob jít nahoru než schodama pomalejma. Tady tohle je jediná cesta, která odtamtud podle mě vede. A tady můžu jít zase dolů. Jinam to nejde. Tak. Jsem tady, tady jsem. Tady jsem mohl jít hore. Tak to zkusím znova tudy. Tady jsou dole nějaký věci, takže jsem si vlezel tady do první dveří. Kde jsem? Regály. Nočník. Ještě jednou si sednu na nočník, abych věděl, že opravdu to nemá žádný vliv na nic. No, na to nejde ani vyskočit. Tak si na to nesednu. Dobře. To byl tenhle tyhle zbyteční dveře, tady jsem byl, s nočníkem, možná tam bylo kuře. Tak jsem šel asi do těch druhých, ještě se podívám tamhle. Tam nic není, takže jsem musel jít sem. Tak, co pak máme tady? Dveře nahoře, po schode, tady něco. A regál, takže podíváme se tady. Po schodech nejdu. Další regály. Tak taky. A napravo. Dveře nahoře. Ještě někam to vede. Mě nezajímají ty dveře nahoře, když se tam nedá dostat. Doufám, že tady se tam další dveře nedá dostat nikudy. Doufám, že tady nebudou schody. Nejsou. Hura. Tady jsou sice nahoře dvoje dveře, já to mě vůbec nezajímají, protože se tam nedá dostat. Tím pádem tady z těch dveří můžu vylíst. Potřeboval bych si je křídou označit jako kříže, že tam nechci už nikdy vylíst. Je to úplně zbytečné. Tak. Tudy jsem přišel. Doufám. Ne. Jo, tudy jsem přišel. Že jo. Myslím si, že jo, tudy jsem přišel, tak jsem se tady rozlížel. Tak, takže jdu sem. Jediná cesta.
Tak, já jsem asi nahoře. Tady budou ty druhé dveře. Jo, to je přesně ono. Předtím jsem byl dole. Takže tam to jsem prozkoumával, vím, že tam teď jsem někde jinde. Dvě ženské a dveře. Tak, tady máme tenhle speciální stupínek. A tady jsou dveře. Když se v nich podívám, tak se objevím tady v té mase šutrů. Masa šutrů, tam vím, že tam odsaď jsem přišel. Ale ještě se podívám sem. Ale tady myslím, že furt jsem to prohledával všude. Tady je to všude prohledat. Že opravdu musím k mase šutu. Tak, tomuhle říkám masa šutu. Dveře nalevo. A napravo je co? Taky dveře se ženský. Sakra. Půjdeme znovu k ženským. Tady nevím, jestli jsem prozkoumal oba, je to zjistíme. Tady je hromada, pyramida z těch sesudů. Takže tudy už jsem někdy šel, takže se nejdu. Minimálně jsem tudy šel, když jsem šel zpátky. Jsem šel kolem prvních ženských a potom kolem druhých. To si pamatuju, když jsem se vracel. Takže teďka já to vemu doleva. Tady bude jedna slepá místnost určitě. Hromada hlav. A tři náhrobky. Tu jsem taky šel, ale jak to, že jsem mohl jít obouma věcma? Tady je hromada ještě větší hlav. Tak kam ty ženský vedli? Vede to, tohle někam vede, tudy jsem šel. Jsem z toho blázen. Obří hromada hlav, sem půjdu potom, jdu se teda podívat za ženským ještě. Zkoukám někoho jinýho. Tak. Jsem u masy. Půjdu k ženským. Jsou tyhle první, pak jsou ty druhý teprve, ty k těm nedojdu už nikdy. Tady jsou dveře. Sudy. Dveře. No, teď jsem v nějakém chaosu. Regály. Tady vím, že jsem chodil. Přeskakování. Regály můžu jít nahoru. Tudy jsem se asi vrátil. A dveře se schodama. Když se tam podívám, já tam jenom nakouknu a radši bych šel tam tím druhým. Směrem. Tak tedy zase prdlajs. Půjdu radši tím druhým směrem, i když je to dál a možná nejspíš se tam spojím. A tohle je právě to nejhorší, že se nějaký dvě cesty, nějaký dvoje dveře se někde spojí vzadu. Pak vylezu někde, kde už jsem byl. To bylo slepý, to bude mnohem lepší, že tam povede jen jedna cesta. Každopádně aspoň vím, že tady u té hromady sudů, že se to se vracím na začátek. Když jdu doprava, když jdu doleva, tak... No, tak teďka uvidím teda, co se stane. Teďka jestli... Pojdu obrazovku dál a zjistím, že je to slepý a zase se budu vracet. Hromada hlav, ještě větší. Tady bude. Tak, pořádná hromada hlav. A teď to tady bude slepý. A já se zblázním. Tady asi něco bylo. Zase. Tak. Tady je poklad a cesta do
Tak, tady už cesta dolů není a tady začíná ta kyselina. Tady já půjdu teda hore, což jsem nešel. Poprvý. Uvidíme, jestli to k něčemu bude teda. S tomu nevěřím, když už předtím jsem to tak nějak jako trochu prolez. Tak to přeskakování, že to není ani, že... Není potřeba skákat úplně nejdál, ale... Naopak trošku míň, abych to nepřeskočil. Tak. Jsem na to zvědavý teda. Tady stejně někde spadnu. Tak jsem úplně měl nohu ve vzduchu. Teďka musím do strany. Tady bude hned díra za tím, že jo? Jsem jenom tak tušil, že tady bude zrada. Tisíc dveří. Tak, ale pořád jsou tady jenom vždycky jedny a druhý dveře. Tady to ještě někam může vést. A teď už tady nejsou jedny nebo druhý dveře. Jo, počkat. Tudy jsem přece se vrátil, jestli jsou to ty dveře. Jsem šel tudy, někam, a pak jsem se vrátil. Tudy. Podívám se tam. No, to toho vím. A tamhle dole jsou dveře. Jsou zase nějaký taky vracecí. To jsou, myslím, ty, který jsem přeskočil. Bože, takže já to zkusím tudy. Se tam doproskákat. Jestli vylezu tam těma. Myslím, že jo. Takže tady nic nového nebude. Tohle je zajímavé. Aha. Ale tudy jsem mohl jíst nahoru. Tady jsem se mohl dostat teda sem. Tudy vůbec jsem nemusel chodit horem. Počkat. Takže já si tam vylezu ještě jedno. Já si tam vylezu. Tudy. Vrátím se. Proč zase jsem skočil moc brzo? Znova. Protože ono je to různě rychlý, jakkoliv je tam nepřátel, takže když je tam hodně, tak to musím jako díl čekat, než někam dojdu. Je to vždycky stejně rychle načasované. Když tam je málo nepřátel, já si to načasuju, a pak je tam hodně, tak musím čekat díl. Když čekám stejně, tak skočím moc brzo. To by mohlo být. Tady jsou vracecí dveře. Co když vlezu do těch vracecích? To je nějaký význam. Když vlezu do vracecích. Asi žádný význam nemá. Nebo má. Nepřišel jsem tudy. Myslím, že jsem přišel jindy. Nevím, někde jsem. Vypadá to tady furt stejně. Spíš se vracím úplně někam na začátek. Byl jsem tady, nebo jsem tady nebyl, nebo kde to jsem. To někdo říct. Čeho, takhle jsem šel a teď jsem říkal, že hned na začátku, jo, tak tudy jsem asi přišel. Asi jsem tudy přišel. Potom jsem to takhle přeskákal. Tady spadnu dolů. Prostě. Teď spadnu dolů. Taky ne.
sakra jdu. No, teď jsem konečně tady. Tak, teďka můžu vlízt sem. Tady zase blbnout. A nebo skočí dolů a jít tamhle do těch dveří. Tam bych se chtěl podívat, ale to jsou, myslím, ty v prostředku jsou vracecí, podle mě. A já to ještě prolezu tudy. Se někde úplně kdo ví kde. Já se chci dostat k poslední runě, prosím vás. Jsem zase tady na začátku, ne? Zase půjdu znovu a dostanu se tam, kde jsem byl. Takže jo. No, já jsem skočil úplně blbě, ale ono je to jedno, já stejně chci potom dolů. Staví nám do prčic. No tohle jdeme kam. Já jsem z toho zmatený. Nevede úplně špatně nebo co. A navíc já jsem šel stejně spodem předtím. To jenom zkouší, já jsem šel potom. Poprvé jsem šel spodem. Přece, a taky jsem tam došel, tak proč se tady vracím? Takhle jsem sem šel. Jsem taky. Ne. Takhle. Tak tudy jsem nešel. A tady nějaká cesta doprava. Podívejme se na to. Tudy jsem šel. A když takhle lehko můžu přelídnout cestu doprava. To potom tě. Hele, kuře? Nebo nějaký dort nebo něco? Tam jsem nebyl. Jak to, že jsem tam nebyl? Okamžitě tam chci. Kde je kuře, tam je runa. Takže musím zpátky. Tam jak se chodí těma... Sem, ale bejt nahoře a bejt tam a jít doprava. Je to komplikované. Teďka stejně nevím, kde jsem. Zapíchnutý člověk, tady vůbec bejt nechci. Já jsem se dostal někam dál, to jsem nechtěl. Jsem chtěl zpátky. Prase, no. Já jsem taky nebyl. Tady dole jsem byl, to vím. Tady už to znám. Tady bych to... Ale teoreticky mohl přeskákat tady přes ty přiblblý skokánky. To jsem ještě neskoušel. Nebo zkoušel. Myslím, že ne. Jsem to vzdal. A tam bych šel do nějakých dveří a to bych zase někde propadl. Uvidíme, zkusíme to. Tím. Tak. Tady vepředu a skočit. A jsem tady. Ale tady už jsem určitě musel být. Zase někam spadnu. Nespadnu. Já někde jsem. Mhm. A tam byly ale ještě jedny dveře. Maria, jak jsem se mohl objevit tady? To
jsem nevylez z těch dveří, já jsem se tady objevil prostě u dveří jenom. Dobře, tak ještě zkusím ty druhý. Ježišmarja. Kdyby to aspoň někam vedlo. Ještě chtěl ty prasata sebrat a tam to všechno, co tam bylo. To bych musel, ale já vím, kudy skoro možná. Já to bych se musel vrátit. Já se moc nevím, kudy se vrátit. Ještě jednou mi prosím vás, dovolte si tam přeskákat. Vyzkoušet ty druhé dveře, oni stejně nikam nepovedou, to je jasný, ale aspoň abych měl klid. Ježiši Kriste, já nemusím zase skákat úplně z posledního milimetru přece, to zase tak strašný není. Teďka už to vyjde. Teď to můžu rovnou skočit. Teď vidím, odkud skáču. Tak, teď budu někam spadnu. Hele, jsem u prasete. No, tak to jsem čekal, že tady bude lepší věc teda. Že tu, tohle někam povede, a ne, že odsaď vylezu. No, tady, to tady vypadalo. Skoro neznámá. Dveře. Další dveře. Poslední asi, který neznám. Někde jsem. Odkud můžu spadnout dolů a ty tam poletěl zase celou cestu znova a pak zjistím, že to nikam zase nevedlo. Já jsem zase tady dole. To má to smysl být tady dole, nebo to je jenom, abych se tady podíval? Zase nevím. Zase nevím. Někam to vede. To vede zpátky, dopředu, dozadu, kudy kam. Tak znova. Přeskákat to celý. Přeskákat to zpátky, pak to přeskákat mezi těma dveřma a pak jsem teda zvědavý, kam se dostanu. Ale nevěřím tomu, že někam. Ježišmarja, to je peklo. To je opravdu peklo. Jestli do 10 minut neseberu nějakou runu, tak mě klepne. A to je peklo s nesmrtelností. To je na tom to nejlepší. No, vlastně. Jasně, já si tady můžu chodit okolo. To je to nejzábavnější. Ještě navíc nezapomeňte na to, že tohle jsou všechno bodáky, že tohle mě tady normálně zabíjí. To by mě zajímalo, co si ten vývojář myslel. Tak to teda opravdu netuším. Že tady bude někdo bude hodinu hrát. Dostane se sem, tady spadne dvakrát na bodáky a může hrát znovu. Nevím. To nemluvím o těch vránách, nebo netopejrech, nebo co to je, co tady poplendujou. Tak jsem tady. Jsem tady. Přeskok. Další přeskok. To neznám a tentokrát teď. Do dveří. No a teďka tady zase tohleto. Schválně. Ani nevidím ty nohy, jo, kde se mám odpinknout. Kde jsem? Dole jsem určitě byl.
Chtěl jsem se dostat nahoru a tady bude jenom nějaký prase, že jo. Tak jednoduchý. Tady ještě můžu spadnout dolů. Jestli tady bude jenom jídlo. Jsou tady dveře. Další dveře. Mě napínaj. No jídlo. Samozřejmě, že jo? Je tady jídlo. To je to, co jsem viděl ze spoda. Tohle nevím, jestli někam vede. Radši skočím. To si dělají srandu. 3 hodiny jdu a pak je tady díra za obrazem. Skvělý. Někam to vedlo. Já se podívám tudy, kam to vedlo. Když půjdu sem, jako dopředu. Tamhle byly nějaký dveře. Když půjdu jako tam. Horem. Tak se dostanu sem. Takže tam chodit nemusím. Sem přece se dostanu taky nějak, nebo ne? Kdybych byl teď nahoře a šel doleva. Tady jsem podle mě byl nahoře. Tamhle bych byl furt nahoře. Nahoře bych byl. No a teď jo, tam jsem byl všude. Tam nemusím chodit. No. Je ten vracák tady to. To mi chcete říct, že já jsem se tam mohl dostat i z druhé strany, jo. Kdybych byl teďka nahoře. Tamhle nahoře bych šel doprava. Tady to bych přeskákal. Tamhle bych vlez do dveří. Otázka je, jestli vedou furt takhle stejně, jo. Ale já bych řekl, že jo. Nahoře bych byl, nahoře. Se dostal do slepý chodby. Tady je cesta doprava. Tady bych skočil doprava. Jo. Počkat. Není ta cesta náhodou ještě někde jinde? Tady je zeď. Cesta sem. Jsem si jenom nevšiml, že tam není ta zeď, že jsem tam mohl skočit. Já jsem šel vždycky až dál, teď to bylo slepý. No a tamhle jsem byl, ne, nahoře, teďka tamhle do té lebky jsem šel určitě. Nebo nešel. Myslím, že jo. Ale jistý si tím teda nejsem. Myslím, že jo. Já se tam zkusím nějak dostat, ale tady z té druhé strany. Když se tam dostanu. Vlezu tam tudy. Myslím. Jo, to by mělo jít. Tady takový ty plošinky, ne? Ne, to tady ne. Zdi jsou tady, musím to kontrolovat. Všude jsou zdi. Dostanu. Tohle je ten vracák a tam se dostanu tím vracákem. Tam se dá přece vylíst. Dobře. No počkat, ale když je to ten vracák. To je vracák. Nahoře. A když do něj vlezu, tak tady nebudu. Budu jinde. Uvidíme. Uvidíme. Kam, jestli takhle dopředu. Tady zeď, dopředu, jo, tudy. Tady vylezu nahoru. Vylezu vracákem. Takhle. Jsem skočil moc brzo, takže můžu dělat znovu.
Všechno znova, všechno znova. Proč tam nemůže být rovina? To je jenom malá díra. Proč to musí být takhle, aby to člověka deptalo? By stačilo, kdyby všude tam žádný díry, ani bodáky, ani nic nebyly. To by stačilo. Kam tohle to vede zase? Nebo na už? Jo, tak teďka jsem nahoře. Když do toho vracáku vlezu, tak jsem tady. Že by to mělo být takhle. Tady jsou zdi, tady jsou zdi. A nebo že to se mi snad tam. Teď jdu blbě, že jo? Jsem vylez? Ne, jdu dobře. Ne, jdu blbě. Já nic nevím. To asi nedopadne. Už jsem 16 hodin nesebral žádnou runu. A sebral jsem jídlo. No. Ne, to se chce víc soustředit, nebo já nevím, co se chce víc tady toho dělat. Přeskočím. Vrátím se. Přeskočím. Jdu k vracákovi. Skočil jsem moc blbě. Takže jdu znova. Po 180. To je ani nevidím své nohy. To potřebuji vidět, že jo. Jsem skočil asi brzo, ale je dobrý. Podivu. Tak. Tady jdu do vracáku. Tady to potřebuji přeskákat. Jdu tam. Jdu sem. Objevím se tady. Tady to potřebuji přeskákat. Asi. Jdu sem. Tady to potřebuji přeskákat. Tady. A tady je místo doprava. Takže jdu doprava. Tady to potřebuji přeskákat. Já už ani nevím, kam jdu, jenom vím, že tam chci. A nevím proč a zač. Šel tam, kam jsem chtěl, ale nevím proč. Zase přeskoky. Jsou ty dveře, ze kterých jsem předtím vylez, ne, nebo nevím už. Prostě někam jdu. Horem. On je zapíchlej, vylez jsem nahoře. No a tady nevím, jestli mám skočit do neznáma, nebo co mám dělat. No a radši asi skočím do neznáma, nebo já nevím. Ještě, že jsem to udělal. A tady zase nevím, co. Skočím do neznáma. Já jsem spadl. Jsem skočil moc brzo. A nemusel jsem skákat tady. Aleluja. Navíc podle mě tady odsaď jsem stejně už vůbec. Já už ani nevím, proč tam jdu. Proč tam jdu? Proč jsem tam chtěl jít? Do těch dveří. Kam to vede? Tamhle bych vylez. Asi. Počkat. Bych vylez. Možná bych tamhle vylez, si to odpovídá. No a čemu by mi to bylo? Tam můžu tudy, jo? Tak já už nevím, proč jsem tam chtěl jít vlastně. Jsem tam šel tak dlouho, až jsem zapomněl proč. No, tak tady jsem byl nejdál.
ty dveře asi, které jsem předtím minul, tak to byly ty vracáky a vlastně všechno mám projitý podle mě. Jsem se myslím měl vlíst. Si myslím nahoru. A tohle nikam nevede, že? Nebo zase někam bych potřeboval přeskákat, nevím kudy kam. Když jsem chodil nahoru, no a pak jsem došel nakonec a tam už nic nebylo. A tohle je podle mě, jestli jsem tam neminul nějaký dveře v těch milionu dveří. Tady jsem ještě nebyl dole. Tohle si chci vzít. Nemůžu spadnout. No tak když ještě můžu vlíct do těch dveří, ale to jsem říkal, že... K prdu, že jo. Aspoň se podívám, zase někde kilometry jinde. Aspoň se podívám, co ještě za těma dveřma, abych si to osvěžil. To někde spadnul, zase ze zhora až úplně dolů. Možná mám někam spadnout na nějakou plošinu někde. Já si to snad vygooglím, tu mapu. Ale už vidím, že to nedám. Jestli tam, protože já už jsem tam stejně byl, že jo, tak já tam nemůžu objevit nic nového. Jsem musel někde něco minout. Já jdu zpátky nebo kam jdu? Podle mě jdu zpátky, což byl jako sen. To je šílenost, kdo tohle to vymyslel? Nechápu. Nechápu to. Tudy nemám jít? Jak to, že mě to vede zpátky, když potřebuji jít na druhou stranu? Jsem tam šel v té chodbě, čtyřdveřový na obrácení. Teď, když půjdu takhle, tak se vrátím zpátky. Už víme všichni. Nahoře vracák. Tam se můžu dostat a do toho vracáku nechci. Když půjdu do vracáku, tak tam budu blbnout. Vlastně možná tam chci. Ale kdybych šel ještě horem sem, tak tady je taky nějaký. Já tam ještě jdu. Ale to je k ničemu. Nebo není. K čemu to bude, když půjdu horem, tady nahoru a zalezu tam. Tak půjdu tam horem, furt půjdu horem, 10x spadnu dolů a půjdu tady nahoře, tady jsem byl 1000x. To nemá vůbec žádný význam. Ne, nebudu je poslouchat a půjdu si po svým. Tady půjdu hezky po kyselině, se mi jde krásně. Sem nejdu, tam ani nevím, co je už. Jestli to je společný s tím vracákem. Co když se tady tady vrátím, tak sem. Půjdu tam, jinak bych došel zase nahoru, tak to nikam nevede. Opravdu musím jít horem, jo. Mám pořád pocit, že na začátku, když jsem šel úplně poprvé, tak jsem šel spodem. Tak, tudy, teď se zase vrátím. Tady se teďka vrátím takhle, nepůjdu do vracáku. Jsem tady, nebo se budu pasti za obrazem díra hned, takže jo. A teď jdu teda hore, no, jsem tady nahoře. Čekat. Jsem mohl do toho doprava, že jo. Tam jít. Tam jsem ale nikdy normálně nechodil přece. A tam jdu. Se spadnu. Už si začínám pamatovat i, že tady nespadnu, že tady je ta plošina zatím.
Tady už nevím, co je. Radši skočím. Nic tady není. Taky nevím, co je, tak radši skočím. Ještě takový pasti nejsou. A se chci ještě aspoň podívat do těch posledních dveří. Dovolte mi to, že zase 4 dveře, furt dokola. Mrtvola. Já musím asi zase skočit, ne? Já si myslel, že to bylo jiné. Vlastně, že jo. Zrak. Jdu sem. No, jsem byl miliardkrát určitě. Dole rozhodně. Tady do toho, kdybych vlez, tak se objevím někde a spadnu někam. To vím. Jsem chtěl jít do tamhle těch dveří. Kterýma můžu přijít. Takže to je úplně poničen. Já si musím skočit, jo. To se vracím zpátky. Ale aspoň už jsem tady. Kdybych šel spodem, tak tam budu třikrát rychlejší, než jdu spodem. Teďka to chci vidět. Tady bych možná mohl někam skočit. Mám to vyzkoušet ještě. Musím tam skočit. Bylo tak rychle jsem spadl, že ani nevidím, jestli je tam nějaká podlaha nebo není, nebo co. Nedám tomu pokoj. Je bordel takových lidí a všeho, že tak skočím. Nejsou tam dveře. Stojí na plošině, ale ta plošina je průchozí. Takhle, že bych ještě za letu ty dveře otevřel. Jako víc už mě nenapadá. Když lezu sem, kde se objevím? A já se objevím někde. Proč tamhle jsou ty dvě plošiny k ničemu? Když tam skočím doleva, jo, tak tam nic nebude. A půjdu zpátky, já nevím odkud. Takže to vždycky, když tak to zkusím potom. Ale to už jsem zkoušel i předtím, takže ani nikam to nevedlo, takže nevím, proč bych to měl zkoušet znovu. Budu si věřit. Tyhle zavřený dveře mě sejmou, mě portnou někam do vzduchu. Tady doleva, nevím, tam zase něco. Asi ještě tyhle věci budu muset všichni vyzkoušet, protože jsem chtěl dojít tady aspoň do posledních dveří, a teď už zase nevím, protože před 14 dny jsem tady byl. Teď zase nevím, co tady má být. Musím skočit. Tak tady je to hodný. Tady nevím. Musím skočit. Ano, tak to je zase úplně to samé. A tady už padat nechci. Tady je červená vlajka. U tý musím neskákat do obrazu. Nahoře nemusím vůbec skákat do obrazu. Na konci obrazu. Ale já jsem to nějak přeskákal, jsem tady, nemusím chodit týden zpátky. Tak teďka uvidíme pravdu. Tady nevím, jestli si zase má skákat. Řekl jsem, že ne, tak nebudu skákat nikde. Tohle rozhodně nepolezu. Taky nebudu skákat, ale teď tady budou mezery, který přeskáču a vlezu sem. Ale tudy jsem vylez, ne? Někdy. A myslím, že jo, jsem tudy někdy vylez. Já jsem přišel a byl jsem tady. Takže teďka, když se zase budu snažit se někam dostat tudy, tak se dostanu a akorát tam, kde už jsem dávno stokrát zase ještě byl.
To bylo taky zajímavé. A tam můžu skočit někam do strany a kdo ví, kam se dostat. No, takže nevím. Nevím. Ale tady je to. Aha, tady. Dobrý. Letím dobrý. Takže znova. Takže do těch dveří ne. Ale možná z těch dveří pryč. Doprava. Skočit, to je taková blbost. To už jsou zoufalické snahy tohleto. A ty dveře ještě potom prozkoumáme, to je blbost. Těhle dveří jo. Když nevím. A tady z těch dveří doprava, ale to je taky blbost. Jsem vlez do těch dveří. Takže do nich nelíst. Takhle. To je taky nic. Takhle je to taky blbý. Počkat, nejsem teďka blíž. Když šel horem, tak budu tam. To je lepší, než to tady obcházet. Jenže já se nedostanu nahoru a... Takže tady můžu skočit doleva, přeskákat to úplně nevím proč, zbytečně všechno. Tady se zkusím portnout ještě do těchto dveří, teda ještě jednou vím, co se děje tady. Prostě spadnu. Nemám odtamtud někam skočit. Někam se portnout, odtamtud někam skočit. Jsem zkoušel tady odsaď skákat do strany. Vždycky by tam můžu přijít. Tohle úplně o ničem. Chodím normálně, běžně. Vracím se sem. To jsou tyhle dveře. Tamhle ty dveře mě pomáhaly. Tady můžu skočit a tam skočím. Když skočím teďka doleva, tak tam jsou ty dveře ve vzduchu, kde propadnu. Že můžu jít jedině sem. Tady vidím, co je. Tam můžu, se můžu doskákat tím, že půjdu zleva, když se tam propadnu. A tady ty dveře vedou kam. A tyhle dveře zvedly. Nevím kam už, asi do vzduchu. Tyhle. Taky do vzduchu. Takže nevím. To jsem teda skončil. Takže od té doby, před hodinou, jsem měl tolik run a chtěl jsem se ještě dostat dál. A po hodině mám zase tolik run a nikam jinam jsem se nedostal. Jenom sežral jsem nějaký jídlo. Tady bude prostě tohle strašná navigace. Ale stejně si uložím ten save state. I když to už nikdy hrát nebudou, podle mě. Jenom tak pro jistotu. Kde se to ukládá? To bude tady save state. Nevím, kam si to mám uložit. Artura se to jmenuje. Uložit. No. Takže grafika nic moc, spíš horší. Ovládání není úplně tak strašný. Dokonce sice nemůžu ovládat postavu ve vzduchu, což je škoda teda. Ale jinak je to docela akční, nebo akční, ale je to strašně cukatý. Ale to přeskakování z těch plošinek je docela v pohodě, že já v pohodě dám šikmo z místa. Jsem na místě, dám šikmo
ono to skočí šikmo. Ani to neudělá kousek kroku, protože jak je to pomalý a cukatý, tak já můžu chvíli zmáčknout a ono to nic nedělá. Takže stihnu zmáčknout do strany i nahoru, aby to hodilo šikmej směr. Bez toho, aby to udělalo nejdřív krok dopředu nebo nejdřív vyskočilo. Takže to je v pohodě. Chození po schodech je taky v pohodě. Můžu na ně nalíst, anebo na ně můžu skočit, v oboje funguje. Takže takovýhle základy fungují. No. S tím ovládáním celkem problém nemám. To střílení je hrozně pomalý a cukatý. A neúčinný. Špatně se s tím trefují ty nepřátelé. Můžu sice mířit i šikmo, i nahoru, i dolů a podobně. A zůstane to tam i namířený, když namířím jednou nahoru a pak už tam nemířím, tak on tam pořád hází. Což se hodí hlavně díky tomu, že když je někdo nade mnou a já nechci skákat, protože šikmou nahoru i skáču, tak se to dá využít, že skočím jednou a potom už tam jenom střílem. No to je dobrý. Celkem se mi líbilo i to, že tady sbírám ty runy. Ty nepřátelé, ty bossové jsou sice nějaký úplně šílení, to nevím, no přežít. Vůbec nevím, jak v téhle hře bych měl přežít vlastně, protože tady strašně moc nepřátel. Strašně blbě se trefujou. Jsou docela tuhý, jejich tam nekonečnou, pořád se tam objevujou. A pořád lezou na mě. A tím, že jsou ve mně, tak mě ubírají životnost. To nevím, jak bych měl normálně přežít. Na to sbírání runy je zajímavý. Ale jak bylo vidět, tak je to šílený bludiště. A nevím, jak dál. I když už to vypadá, že jsem na konci. Takže bohužel stačilo někde přehlídnout, někde, kde nebyla zeď a dalo se tam jít třeba. A tím by se to vyřešilo, ale jakož je to takhle šíleně rozsáhlý. To ani není šíleně rozsáhlý, je šíleně zamotaný. A nejvíc mi tam vadí asi ty dveře, které vedou do stejných míst, do stejných ulic. Takže tam jsou třeba troje dveře a do každých vlezu, tak se objevím ve stejný úrovni vlastně. Z té úrovni zase vedou ty tři troje dveře zpátky. Je to hrozně zbytečně zmatečný. Kdyby se odstranili ty dvě dveře, dvoje, a nechali tam jenom ty jedny, tak to bude mnohem lepší, že do té úrovně povedou jenom jedny. No a nebo že jsou tam potom dvoje, dvě cesty, které vedou voklikou a zase se někde spojí. Tak to je taky zmatečné, protože já jdu někam nově a najednou koukám sem tam, kde už jsem předtím dávno byl. Takže tohle. No ale druhá věc je to, že tady jsou zase dveře šílených, prostě předveřováno. Tady ty čtyřchodby, jak nahoře jsou dvoje dveře a dole dvě dveře. A chodí se sem tam, pak najednou tam čtyřikrát tam projdu stejnou obrazovkou a v jedné obrazovce chybí stěna na straně. Napravo třeba. A toho si mám všimnout, že tam mám jít. I když nějak důležitý to nebylo, já jsem se tam dostal tam tudy stejně jinudy. No ale prostě šílený bludiště, hrozný. Tak to je škoda, no. Docela se mi to dařilo všechno procházet, i když to musím projít tisíckrát, než si to zapamatuju, protože to vypadá všechno podobně. A ani pak si to třeba nezapamatuju. Ale nějak se to dalo, no. Ale ty poslední runy zkrátka jsem nenašel. Nevím, kde jsou. Ani nevím, kde jsou, protože tady mám přístup vlastně všude. Do všech částí té hry. Nic se mi postupně neodemyká, takže já ani nevím, jestli někde na začátku nebo prostředku jsem někde něco minul, nebo tady mám pokračovat nějak dál. Často jsou tam plošinky na konci obrazu a jediné, co můžu zjistit, je, že mám skočit do neznáma, jestli tam něco někde bude. Teďka jsou tam dveře ve vzduchu, který mají dvě plošinky vedle sebe, který propadnu. Mám to tam nějak řešit? Mám tam nějak ve vzduchu zkusit vlízt do dveří nebo co? A když to propadnu, tak musím zase půl hodiny chodit okolo, než si tam dostanu zpátky znova. No, hrozný. Potom to přesné přeskakování, jak tam je. Že musím být úplně na kraji té plošinky a teďka jak je to pomalý a ta rychlost závisí na tom, kolik je tam nepřátel, takže je to bez nepřátel rychlý, s nepřátelem a pomalý, že po každý to musím časovat to skákání nějak jinak. Hrozný. A ještě ty dveře, jak tady je zrovna vidět, když jsou v popředí, tak vlastně jsou nad těma plošinkama má ještě ten překlad, ten vršek. A zatím a to vlastně překrývá mě, moje nohy, když stojím na té plošince. Že pak ani nevidím, kde mám ty nohy a kde mám vlastně se odrazit od konce té plošinky. Abych skočil co nejdál. Tak to ještě to komplikuje.
Tady ty čísla jsou úplně nečitelný. Doteď nevím, co je tamhle ta předposlední číslice, jestli to vypadá jako nějaký lo. Jedna, dva, to nebude. Jednička, nevím, možná je to jedni, ne, jednička, je ta druhá číslice. 3, 4, 5, 6, 7. 7 to taky asi nebude. 8, 9. No nevím, co to je za číslo. Netuším, co je to. To předposlední číslo, nevím, co je. Zkrátka. Je to nějaký lo, podle mě. No a jinak je to celkově celý... Ty nepřátelé, jako kdybych tam neměl nesmrtelnost, tak... Jak je vidět, ani s nesmrtelností se to nedá. Tak nevím. To se prostě, to se musí nějak naučit naspamět nebo mít mapu, kudy se má chodit. A pak jestli se s nima má bojovat, já jsem to na začátku zkoušel, ale... Podle mě bylo ještě výhodnější, i když jsem to měl na to konečnou životnost, na tu smrtelnost. To bylo lepší to prostě projít a proskákat pryč, než je tam zabíjet, protože oni vlezou do mě a zabíjejí mě. Já se toho nemůžu zbavit, musím jít pryč. Otočit se, zabít ho a pak už tam leze stejně zase novej, takže to vůbec nemá smysl. Ale to založení na tom bludišti, kdyby to nebylo tak hrozný, tak by to bylo dobrý. No ale bohužel. Kdyby byla někde aspoň nějaká mapa, co teďka zjistím, že zmáčknu mel, to už jsem zkoušel kvůli muzice. Něco zmáčknout a... Obradit si nějakou mapu, asi těžko. To by bylo teda zlý, kdybych si tady zobrazil mapu a bylo vidět, kde jsem a kde jsem ještě nebyl, to bych se z toho asi zbláznil, že jsem to dělal bez toho. No tak to bylo všechno. Byla hra Artura. Nečekal jsem, že ji budu hrát tak dlouho, ale jediný důvod, proč jsem ji tak dlouho hrál, bylo proto, že jsem se chtěl dostat na konec. Už to dodělat, ten zbytek. Ale nezadařilo se. Takže já můžu přejít k osování hry na příště, u který se už snad zadaří. Posunu si kameru. Odstraním tu... Já počkat. Tohle to můžu odstranit taky. To je z minulé. Odstraní řádek. Tohle bylo Artura. Artura. No. A snížím posílení platformy. 37, 16, 28, 29. Máme novýho podporovatele Martina. Díky za podporu. Je to Nesař, takže už jsou tady dvě podpory Nesu. Takže celkem tři. To už asi bude trošku ovlivňovat to losování. Uvidíme. Nacpu to tady do losovadla. To je. Se to rozbilo už předem radši. Dobrý. Tak a jdu vylosovat platformu, ze který budu hrát něco příště. Teď máme NES, NES, NES. Tři NESy. A nezabralo to. Budou to hrací automaty. Takže něco z arkád. Vložím seznam arkád. Co je tohleto za divnou ikonku? Nevím, teď to stejně na nic nereaguje, když to myslí. Tak tolik her tam zase není, aby to tak dlouho myslelo. No. Tak. A můžu losovat. Takže hra zaracích automatů, která se jmenuje následovně, bude příště. A to bude... In the Hunt. To je simulátor. No, simulátor to není, no. Letadlovka s ponorkou, ale
Má to pěknou grafiku, ale je to dost těžký teda. Nikdy jsem se nikam daleko nedostal. Tak jsem na to zvědavý. A dáme si ještě dva náhradníky, kdyby náhodou něco. Ale tady asi problém nebude. Beatmanie, The Final. Moje oblíbená hudební hra. Tak tato určitě nebude, protože... ta ponorka s tou asi problém nebude žádný, takže tu budu hrát. Ale ještě jen tak pro srandu králíkům vytočíme druhýho náhradníka a to je IQ blok. Tak to mi nic neříká a bude to asi nějaký Tetris nebo něco takového bych si tipnul. Tak. Jinak tady se můžete podívat na odkaz, kde najdete seznam všech mých videí. Je to i v popisu videa jako klikací odkaz. Zároveň tam zjistíte, jak mě můžete podpořit, případně pořídit hru na přání a získat díky tomu tady odznak pod kameru a podpořit tu platformu vašeho výběru, která se bude potom častěji šlosovat. Jinak Martin tady získal odznak s mikroskopem a to je schopnost vidět očima mikroskopicky, jako kdyby měl mikroskop. Zajímavá schopnost. No a já příště budu hrát na hracích automatů, na hracích automatech hru In the Hunt, což je teda ta ponorka, letadlovka. Už dopředu vím, že mi to asi moc nepůjde, ale zase budu se tam moc připojovat a zkusit to dojet po pár pokusech, kde zklamu. Tak uvidím, to bychom mohli vidět do konce teda. Byť s připojováním. Na jeden kredit určitě ne. Takže můžeme očekávat dobrou grafiku a myslím si, že je to i dobrá hra, i když, jak říkám, jsem ji nikdy moc nehrál. Takže uvidíme.